Tak. Tak dík, to jsi to fakt vychytal. Co to bylo? Tak hezké pondělí odpoledne až podvečer. Vítáme vás u našeho nového projektu, kterým je Board Game Club, což je pravidelný pořad, který jsme chtěli dělat každý měsíc, který se věnuje deskovkám. A je tady se mnou Patrik Hajda. Čau. Aleš Matas. Alias Aladiex. Jak si řekni, co chceš bej. Niko Belič. Dobře, budeš Niko Belič. A jako host Honza Vaněček. Ahoj. Který stojí za hrama, o kterých já nemám ponětí, protože já tady budu jako zástupce gamesáckého lidu. Ne, nebudu říkat, že jsem invalida Karásek. Zástupce gamesovského lidu, který se bude ptát na věci, kterým normální lidé nerozumí. Zatímco vy jste ti nenormální. Jo, až bude to téma v Warhammeru, tak zase my tady budeme takhle jako dva až tři, co se budu ptát jenom tebe. Jo a Perun teda. Vydrželi nám tady věrní diváci z Gamesplayer. Který zdravíme. Tak. Jinak můžete klást dotazy do Board Game Club, my jsme neřekli, jak se to jmenuje. Ne. Ty jsi to říkal? Řekl to snad ne. Board Game Club, pondělí. Řekl jsem to. Jmenuje se to Board Game Club a to bude nejlepší videa v rámci games, si myslím. Jo, určitě. Jako. Ale to budou nejlepší videa v rámci deskovek, že jo? To taky, no. To je jasný. Musíš mít ambice, takže sorry za džuk, no. Ten je mimo. To je to rekladu, prostě, to už nemá smysl. Hele, a Bobr Koral se rovnou ptá, já myslel, že budete hrát před pod kamerou. Tak to my nebudeme hrát. My budeme představovat ty hry a chlapci si o nich budou povídat a já budu mít více či méně hloupé dotazy, aby vy co nehrajete deskovky pravidelně. Ale třeba byste i deskovky chtěli hrát, jste si mohli jako dozvědět něco víc mimo takových těch šílených pojmů, jako jsou eurovky a tak. Aleš nás taky bude krotit, aby jsme tady nebyli moc specializovaní a rozuměli tomu i. Tak no. Že vlastně tady budou. Hmm. To určitě. Fakt jo. Hodně se jako hrajete? Ne, to bylo vlastně jako zdíle, jakože fakt jako na stejný vlně. Jo, ten sandát. Tak já už vás asi začnu krotit, chlapci. Co to kurva? On to naštěstí nebylo vidět před krabicí. Tak to musel možná dostat. O to bylo docela horší zvuk. Zkuste to ukázat znova. To co? To je hra šťastný sandát, mimochodem. Tak se zdraví sandáti. Tak jo, tak můžeme rovnou skočit na to první téma, teda, dovolíš to? Skočte na první téma, začíná to mě trošku děsit. Tak jo, takže my jsme se potkali teďko o víkendu v sobotu na Albi Game Day, což takhle je... Takhle ve třech, no my dva jsme se teda neviděli, ale vy dva jste se viděli tak kruhovým způsobem. A to byla akce, kterou dělá vydavatelství Albi, teďko letos po druhý, a vždycky tam vemu nějaký velký epický kousek, loni to byl Site. A letos to bylo Lords of Hellas při příležitosti toho českého vydání, tak byla ta herní akce celodenní. Kde se ta hra křtí, že jo, ale není to jediný křtí vůbec. No a to, co jsme tu předváděli, byla jedna taky z her, ve které tam bylo mistrovství vesmíru, kterýho jsem se teda účastnil, samozřejmě. Vyhrál. Ty, to se nedalo. Ty nemůžeš plácat. Ale myslel jsem si, že umím plácat docela hodně, ale ta hra se jmenuje Šťastný candát. A byl jsem teda ve finále, ale tam už jsem se nechytal. No, což je výborná teda party hra, která vyšla už během loňska. To už vyšlo loni, je to na dvě minutky a je to sranda. Je to naprosto geniální. Takže a to prostě, tam plácáte prostě po předloktích a pak to vyhraje. To je hlavní mechanika, co se tam dělá. No. Snažíš se odházet karty co nejrychlejš a na každé té kartě, co máš udělat. A vždycky je to jako do páru, snaží se najít člověka, co má to samý, takže je tam placák, nebo ťukanec, nebo šťastný candát. A nebo se promítnete. A nebo se prohodí to u stolu. A to jsou celý pravidla. Hledáš toho, kdo má to samý. A... Jo. A je to teda hodně divoký a fakt je to výborný. Jo, je to sranda. Dcera mýho bratrance to má strašně ráda, ale nikdy jsem si nepředstavil, že by to hráli lidi vašich věků. To je pro ty dospělý boží, že jo, ta hra. Že jako pro děti dobrý, ale pro dospělý boží, jako. A říkám si, jako když budeš mít čerstvý tatování, víš, tak to bude skvělý. Jo, to je super, ale to si s ním zahrát. Au. No ale nebyli tam teda jenom šťastný candát, ale byl tam hlavně Lords of Hellas. A tak se... Jdeme to kuchnout. No. Já jsem to otevřený teda viděl jenom tam na stole, ale neotvíral jsem to, takže se na to taky těším. Jdeme poprvé otevřít. Je to ve folii a mě se to hrozně líbí. Za A, protože je to prostě z Řecka a má to prý hezký figurky a vypadá to strašně epicky a vlastně... Tak, Honzo, máš tu čest otevřít výklo. Tak jo. Devíky zůj.
To je prázdný. Tak a vy znovu vidíte. Já si kouknu na krabičku. Tak máme tady desku. Herní plán, klasicky je tam karton. Chceš tady rozkládat? Možná spíš, jako kdyby si Patriku hrál, co by představil, o co jde? Je to velká epická hra teda z novýho mytologického Řecka, že vlastně jako jsou tam klasický hrdinové, které znáte. To znamená, je tam... Odysseus třeba. Je tam co Odysseus? Já bych vám ho takhle ukázal. To je Odysseus. A ten není v té krabici. Ten není v krabici, to je promíčko, o kterou si musíte říct ve vašem oblíbeném obchodě, jestli tu hru budete kupovat, která ale vychází až za měsíc. 25. května. Víš, ale že proč? Vím. Je to kvůli těm Kickstarterovým backroom, co to ještě nedostali? Já nevím, jestli to můžu říct. Jako. Já tady super ukážu takhle. Můžeš, to jsou ne, je to, jakoby, je to jako vlastně to bude World Release, no, takže. Jo, jasný. Já tady ukážu takhle dia, jestli se mi pomůže ho složit. My jsme to hráli v sobotu, tak s tím docela problém. Měl, no. Jako no. Mě to, co na to, jak si říkal, jako jak si říkal Alešic, že se ti na tom líbí ten setting, tak to, co je na tom fantastický, je, že to je mix sci-fi a vlastně toho Řecka, že vlastně ty známý postavy, ty známý postavy, o kterých tady mluvil Patrik, tak ve skutečnosti byly mimozemštění, technologicky vyspělá civilizace. No, je tady Achilles, Helena, Perseus a ten poslední. To je Herakles, myslím. Jo. Jo. No, ještě, že je to Herakles a ne Herkules. Takže pro ty obyčejný lidi vlastně tyhle ty mimozemštění. Je to takový, jako mně to přišlo trošku podobný téma, jako je ve Hvězdné bráně, ne? Taky, že ta vyspělá civilizace se stala vlastně bohama pro no jako, v tomhle případě řecký vypadá obyvatel. Vypadá to prostě nádherně a je to jinak vesměs Era Control, to znamená, že cílem hráčů je jedním ze způsobů, jak vyhrát, je zabírat území. Dalším ze způsobů je zabíjet vlastně ty mytický monstra a prostě hrdina tam pobíhá po pláně, plní různý úkoly, zabíjí ty monstra docela, bych řekl, moc pěkným soubovým systémem, karetním, ale funguje docela zajímavě. Co je hezký na té hře, že oproti spoustu jiným takovýmhle hrám, tak není to, že by se počítali nějaký body, ale tam vlastně několik různých typů vítězství. Buď člověk může dostavit a ubránit nějaký monument, dobít nějaké území, nebo tím svým hrdinou pobít nějaké ty mýtické bytosti. Ty chiméra. To jsou věci, které mě moc zaujaly. Hydra. A musím říct, že vlastně to mě za začátku na té hře moc bavilo, když jsem to vlastně poprvé hrál v tu sobotu. Že ty cesty k tomu vítězství jsou... Jo, to je jako super a můžeš navíc na jednou, že jo, tím pádem soupeři nevědí, jako kdy udeříš s tou jednou a vlastně jako teda vyhraješ, takže se snažíš tomu hráči zabránit ve všem, ale nemůžeš to stíhat, že jo. Podle mě docela asi možná zajímavá informace pro lidi může být, že to je hra od vydavatelství Awakened Realms, což je polský vydavatelství, který, jestli se nepletu, tak vlastně pracovalo na This War of Mine, který bylo podle mě hodně úspěšný, nejenom teda celosvětově, ale i u nás. To, že bylo úspěšný, krásný oslý můstek, s tím souvisí to, že bude vlastně rozšíření This War of Mine, který se jmenuje... Příběhy města Sutin bude docela dost velký, to je stejně velká krabice jako základní hra. Jsou tam nový příběhy, nový postavy, je tam kočička, figurka kočičky konečně. A může umřít. Ty můžeš už v základní hře jako sežrat, ale jako není tam. Je to jenom pravidlo, že můžeš sníst kočičku a teď už tam bude figurka, že kočičku konečně můžeš sníst. Můžeš fyzicky sníst, no. A potřeba dlouho, než běžíš. V první hře jde sežrat i pes, což tady podle mě spousta redakce Games.cz musí ocenit. Mně se to hrozně líbí, teda, jako, že jde sežrat pes. Ty kočky nic moc, ale ty psi. Jenže ty jsi si vzal Japonku, no. Já jí to vyřídím. Hele, já bych se ještě vrátil k Lords of Hellas. Takže je to kompetitivní. Je to kompetitivní. Pro kolik hráčů? 1-4 a to je taky zajímavý. Je tam vlastně jakoby kampaň pro jednoho hráče, která je... já to tady ještě nehrál, ale údajně je to dost jiná hra než ta základní kompetitivní. Je to hra na druhé straně plánu a je tam vyloženě kampaň, dokonce dvě kampaně, příběhový silně. A jsem to hodně zvědavý, chci si to dát v jednom tohleto teda, protože ten setup to je opravdu nádherný. A v tom rozhovoru, co jsem dělal s klukama na tom Albi Game Day, tak oni říkali, že ta první část je v podstatě jakási forma, myslím,
Ne, ty, to si pletu s tím Anachrony, čověče, se to teďko dalo dohromady. Promiň, ne, tam je Tower Defense. Tam je Tower Defense. Ne, to neměl být to oslý míst. No, je to prostě moc pěkný, myslím si, že jako Albi začíná rok docela hodně, hodně velkou, pěknou, slušnou hrou, která jako i za tu cenu, jako, já nevím, to bude zase přes nějaký 2000, ale to rozhodně za to stojí, protože už jenom ten plas si to nabarvit. A zároveň ještě k tomu bude dostupný, až to vlastně vyjde, tak tomu bude první malý rozšíření, jako malý terénní, který vlastně v té hře nahrazuje svatyně a pevnosti a města. Je tam nějaký karton a to rozšíření to nahradí zase hezkýma plastovýma figurkama, aby to celý bylo takový ještě hezčí. A já si myslím, že to rozšíření stojí za to pro lidi, kteří jako fakt si dávají záležet na tom designu a třeba fakt i jako barvěj, takže jako to fakt je pak mnohem hezčí. Tohle to jsou mimochodem vlastně nějaký sochy, že jo, který těch bohů, se kterými jako přímo úplně moc netaháte, ne. Ale vlastně stavíte jako monumenty, který vlastně na mapě začíná jenom z postavce. Částí. Že postupně stavíte nohy, tělo, ruce a tak. Co dá rozložit. Dá se to komplet rozložit a má to samozřejmě herní prvek, čím je ta socha vyšší, tím vám dává víc jako věcí, když se k tomu bohu modlíte a tak. Co mi ze začátku přišlo hezký na té hře, právě jak jsem zmiňoval ty různý typy toho vítězství, že tam ty hráči vlastně můžou hrát velmi různě a alternativně. Co naopak teda, abych zmínil, z čeho jsem byl trošku, řekněme, rozčarovaný, přišlo mi tam dost podobný jako třeba v Ankh-Morpork, vlastně v Země ploše, že ty vítězství tam na konci byly taky, řekněme, nárazový a když si ostatní hráči dali pozor, tak přesně tady Patrikovi jsem bodnul kudlu dozad, dobil celou Spartu a nárazově jsem vyhrál během jednoho tahu. Jo, jako je to tam, no, jako, že si to hodně dlouho šetříš a pak najednou prostě vybalíš úplně všechno. Ale to je to, že to byla první hra, že když to hráči budou hrát, tak se naučí všechny ty cesty k vítězství a budou se na všechny dávat pozor. Že? Já jsem teda na to jak zvědavě, já jsem to ještě neodehrál. A jsem trošku opatrnický u tohohle systému, protože taky mám pocit, že málo který hře se povedlo zpracovat ten systém nějakých ukončovacích podmínek docela dobře, protože tam většinou dochází k tomu, že jeden hráč se snaží, je vidět, že se blíží k tomu vítězství a ostatní ho začnou drtit, že jo? A většinou to vyhraje člověk, který ho ty ostatní přehlídnou, takže... Ale jsem na to zvědavý, neříkám, že je to tak tady, já jsem to ještě neskoušel. Mě by docela zajímalo, jaký to bude v menším počtu hráčů než plný, protože ta mapa jako je docela velká a ve dvou třeba, jestli tam, nevím, jestli tam jsou nějaký pravidla, protože se zakraje část mapy. Ne, jednak se zakraje a jednak je potřeba mít třeba těch území, abys vyhrál. Tak jo, to by bylo Lords of Hellas, takže za měsíc to bude v obchodech i s prvním rozšířením a když se to bude dobře prodávat, tak je tam spousta prostoru pro další, třeba pro, aby to bylo hratelný v 5-6. Hele, jak se teda hraje v jednom? Já jsem to nehrál v jednom, bohužel. No, máme to fakt od soboty teprve, ještě jsem se nedostal k přeční pravidla, což je logický, podstatě, když jsem to teď rozbalil. To tam v podstatě pravidla, jak se ta hra chová. Jo, jasně, takže to tahle Ečko. Máte tady pravidla pro normální hru a tady jsou pro kampaně. Já ještě jednou, já tam půjčím trailer. Pravidla a tady je kampaň. Což ta kampaň má výrazně méně stránek. Je tady nějaký prolog, první dějství a druhý dějství. Jsem koukal, že tam nějaká perská invaze a takový jako jo, je to, hračky. Obecně to je, myslím, že perská invaze, jako ten, celý ten příběh. No tak to bylo u tohohle, že ta první část funguje víc jako ta vrda. Tak to není kam pryč. Možná je to docela dobrý nápad jako na téma samostatný, jak se hrajou ty solitérní hry. Protože ono, to je fakt na dlouhý rozebírání, ty hry k tomu přistupují různým způsobem a zvlášť v posledních letech se ten solitér strašně rozmoh. Že? Jo, určitě, takže... určitě. Určitě bych se tomu někdy pověnoval. Ale tady... Výborný nápad, Aleši. jo, já vím, já mám dobrý nápad. A kdybys nechtěl ty figurky, tak to jedno by byla dobrá korinní princezna. Jo. Demon princezna. A vlastně z tamto... Napiš Albi. Zde by byl dobrý slánejší Demon Prince. Pardon. Tak. Můžeme pokračovat asi s tím Albi Game Dayem ještě bych se mu pověnoval, protože vlastně teda kromě toho, že se tam křtila tato, ta velká hra, tak se oznámily i velké hry vlastně na celý rok, i malé hry. A já bych začal teda tím, že se oznámily hry. Úplně nejzajímavější. A pojedem dál. Ne, bych měl ten Charterstone, ty ho hraješ, ne? Tak Charterstone je další novinka, tak se toho chop, protože já nevím, o co jde, ale jako... Chesterstone, ne? Charterstone, ne? Charterstone. Tak jsme zase blbě napsali si to. Já jsem tam stáhnul, já jsem ji zapsal. Takže autor sám neví, jak se to jmenuje. Ne, Charterstone.
Já se jakoby nebudu vrtat do té jako detailně do té hratelnosti, protože my jsme ve dvou třetinách kampaně, ta hra je v systému Legacy, což znamená, že tu hru během toho hraní ničíte, opravdu fyzicky. No, ničíte, jakoby ta hra už není znova rehratelná od začátku v té podobě, tak jak si ji koupíte. Jak to? To znamená třeba tahle, teďko na tom videu, jestli to tam pouštíš, pouštím, no. Tak opravdu na té kartě je nálepka, kterou slepíš a nalepíš na herní plán a tím vlastně měníš ten herní plán, pro každou tu herní skupinu bude ta hra jiná. No, jakože ty odehráš hru a to, co tam nalepíš, tak budeš mít v té druhé hře s tím budeš pokračovat. Tak tam nalepíš tam další věci, ve třetí hře už máš jako nalepený to z těch předchozích dvou her a takhle hraješ dál a dál a hraje pořád větší a větší a zajímavější. A třetí hře jsou samolepky. Je tam prost. dokonce v té hře nejsou pravidla tak, jak je lidi znají. Jsou tam zase ty pravidla se objevují během hry, jsou tam jenom nějaký základní pravidla na pár stránek. A pak je tam v rulebooku spousta políček, do kterých teprve dolepuješ, jak se hrajou určitý mechanismy, které se během té hry objevují. Co se týče hratelnosti, tak je to asi blíž právě těm strategickým hrám typu Euro. Jo? To znamená, není tam žádný házení kostkou, je to spíš taktický, přemýšlecí, umisťuješ pajduláky, bereš suroviny a tak dále. Ta kampaň trvá, myslím, přesně 12 her. My máme ty hry něco kolem od 3/4 hodiny až do 2 hodin. Tam prostě záleží na tom, jak lidi v každé té hře zareagují, co si připraví a tak dále. Zajímavé je, že každý má svůj krabičku, kam si schraňuje ten materiál mezi těma sešnama. I na těch krabičkách se zakreslujou, to není žádný spoiler, tam vidět od začátku si zakreslujete nějaký zisky bodů, zisky vítězství, zisky prostě toho, co si můžete přenášet do další hry, strkáte si tam postavy, který máte a tak dále. No mně na tom přijde úplně nejzajímavější ale to, že vlastně až ty odehraješ těch 12 her, což je teda nějaký vývoj, tak vlastně ty i tu deskovku jako buduješ a potom po těch 12 hrách máš jakoby, když tak řeknu, kompletní a že ti zbylo fakt jenom to ryzí euro, který už se nevyvíjí, ale můžeš tu hru prostě furt hrát v tom stavu na konci, že je to plnohodnotná hra. To je jako fakt zajímavý, protože už ty Legacy, co jsem hrál, tak jsou to fakt hry určený k tomu, že hraješ dopředu a pak konec. Ale tohle to prostě je určený tak, abys to mohl hrát dopředu a pak to hrát pořád. To mi přijde super. Jo, tak jako Legacy hry, to je super populární, já osobně miluju Gloomhaven. A můj nejlepší zážitek je, když se odemkne nový scénář, já můžu nalepit to nový dungeon na mapu a jeden kamarád v družině, který nesnáší ničení her, vždycky sténá. Já mu nedivím, že to přijde divný prostě. Jako, jo, jako Pandemic Legacy ti vložně říká, že tu kartu máš roztrhat. Že? To bych nemohl dát. To je jako kdybych trhal knížku. Nebo zamat figurky, to by bylo hustý. Jako pohledu si pivní magic, jako, když šla karta do hrubu, jak se hodil do piva. No. Tak jestli si pamatujete, když začínal Magic, jestli jste četli jedny z těch prvních pravidel, já jsem četl, myslím, třetí edici Magicu, a v těch, já nevím, jestli to tam je ještě furt, ale v základních pravidlech Magicu bylo explicitně řečený, že každý dá jednu kartu, kterou se prostě... Jo, to bylo ante. To bylo ante, no, jasně. Gambling. No. Původně to byla hra o gamblení. No, no hele, podle mě to Legacy je taky jako strašně obšírný téma, jo, asi v rámci těch novinek to nemá cenu do toho zapředávat. Takže bych se podíval ještě na Anachrony. Ještě Okami tady má dotaz, jestli by to šlo skládat i bez samolepek, jakože by místo nich to bylo na klasickém kartonu. Jako je to... Ty, to, no, je... Když tak nespojluji, no. Hele... Takhle, jestli můžu k tomu, jedinou věc, kterou k tomu můžu říct, já jsem, jako nejsem příznivce Legacy systému a tohle byl pro mě test, jestli mě ten systém nějakým způsobem zaujme. A zatím teda musím říct, že úplně nechápu, proč to není vydaný jako prostě kartonově, podle mě ta hra by šla rehrát znova. Jo, není to... Jako tvrzení, zase tolik jsem o tom nedumal, ale když už se na to takhle explicitně ptáš, tak musím říct, že bych řekl, že by to té hře možná jako slušilo. Tak já si myslím, že to je jako částečně o tom zážitku. Třeba s přítelkyní hrajem Legacy of Dragonhold od Fantasy Flightu, kde by ta vlastně žádná potřeba psát do toho by nebyla. To je spíš takový jakoby gamebook pro 6 lidí ve výsledku. Ale ten zážitek toho, že si tam zapisuješ, co už si udělal, a taky různý poznámky a máš to fakt vyložit na to jedno zahrání,
to mě osobně přijde jako super. Mně to přijde zrůdný. Já jsem teda spíš zonzou, no právě jako, že jsme odehráli ten první Pandemic Legacy, hráli jsme to prostě rok, když jsme se scházeli postupně, tak jsme prostě pátá skupina, máš to ten velký zážitek a už to pak nehraješ znovu, máš na to ty vzpomínky. To mi přišlo prostě strašně důležitý a úplně něco jiného než u jakýkoliv jiný hry, která prostě není Legacy. Tam to prostě nemá tyhle ty pocity. To mi přijde jako počítačová hra, která se ti po určitém počtu smrtí odinstaluje. No. No to nechci, to je zvrhlý. To je blbej nápad. Hele, já si myslím, že k tomuhle tématu se jako určitě, zvlášť díky tomu, že vyjde ten Charterstone, prostě, že se k tomu stoprocentně vrátíme. Jo, a že to bude podle mě docela zajímavý, možná i konfliktní téma, protože tady... Ne, ale myslím si, že obecně, jako lidi na to mají hodně různorodý názory a myslím si, že všechny jsou jako relevantní. A i pro lidi to bude možná zajímavý, aby dopředu věděli, co od toho čekat, jestli to pro ně třeba má smysl nebo nemá, to prostě podle vlastně povahy. V Čechách jako už vyšel Pandemic Legacy, jednička, dvojka, který údajně bude. Není zas tak zatím úspěšný, jak se čekalo, že? Aha. Evidentně těch lidí, kteří jako jsou ochotní investovat do hry víc než 1000 korun během toho hraní, jí vlastně zlikvidovat asi není za spolu. A to si jako zahraješ jednou a šluz? To ne, to je jako několik sezení, Patrik. 12 až 24. No. Podle toho, jak se ti daří, nedaří. Ale hele, já bych to opustil. To je fakt, ono bez toho vysvětlení, jak ten mechanismus funguje, je to prázdný povírání a kdybychom se do toho pustili, tak tohle můžeme roztrhat a pustit pryč. Tak vyber další teda. Já bych se pomohl tu Anachrony, protože to je jako obrovitánská krabice, ale... Je to gigantický, je to, tak, i váhově je to teda je to strašně fakt velký. Obrovská krabice s docela pěkným tématem. Tam se vlastně jako, co mě na tom zajímá nejvíc, je, že se tam pracuje jako vyloženě s časem, že se tam cestuje časem v té hře. Je to taky stejně jako tady Charterstone, strategická hra, kde vlastně se umístí na plán dělníci a ty něco vykonávají. Tady je to vlastně trochu unikátnější tím, že vlastně ty dělníci jsou různý, nemůže každý na nějaký chce políčko, ale musím je nakládat i se samotnýma dělníkama. Ale co mi tam prostě jako hrozně přijde geniální je, takže já hraju teď a můžu teď získat nějaký suroviny, které si jako nechám poslat z budoucna, že si je prostě vezmu, ale když se pak do toho budoucna dostanu, tak v tom budoucnu té nové současnosti ty suroviny fakt musím poslat zpátky, že jo. To jinak... jsou suroviny, které jsem tam posílal já v budoucnosti sám sobě. Právě, no, tak musí si to nějak, ne, asi vzpomenout, ale musíš to prostě jako udělat, jinak vznikne časový paradox. To nevím, jestli, co znamená v té hře tady jako ve výsledku, že se stane, když to neuděláš, ale přijde mi výborně ten nápad. Jako jo, prostě tyhle hrátky s časem v deskovkách jako skoro vůbec nebejvají, protože to asi není jednoduchý nějak pořádně vymyslet, ale tohle mě hrozně zaujalo. Jako rozhodně to nebejvá typický ve strategických hrách, to si nepamatuju, že bych se s tím někde setkal ve hře tohohle toho druhu. No. No a to je teda vlastně taková jako, tyhle ty dvě hry jsou vlastně ty vlajkový lodi na letošní rok pro Alby, myslím, že Anachrony je tady toho napsaný, kdy má vyjít. Až na to je, řekli v září, ale to doufají v září, Charterstone je říjen, takže to si ještě počkáme na tyhle ty velký hry. Jinak tadyhle, ta hra má být fakt velká, ještě mnohem větší než to Lords of Hellas. Má to 630-stránkový pravidla a i herně říkali kluci, že to rozhodně není hra, která by se naučila během jednoho hraní, ale člověk jako opravdu si užije. Jako... Je, to jsou hezký modely. Ale jediný co, tak to tam není, že? V téhle základní to... krabici nejsou figurky. Nejsou, oni se o to snažili, ale bohužel jako nebylo možné tu domluvu realizovat, ale měli by být v Čechách dostupný. Protože je to stejně jako Lords of Hellas, hra z Kickstarteru a na Kickstarteru prostě máte většinu tyhle ty pěkný figurkový bonusy a do distribuce se dostane ořezaná verze. No to je teda jako celkem častý, koukám, že na Kickstarteru máš fancy jako... To je proto, aby na ten Kickstarter ty lidi přitáhli a odměnili za to, že jim pomohli tu hru vlastně vydat, no. Jako chápu. Ale český distributoři na druhou stranu musím říct, že teda se fest snaží a většina těch her tady jako dřív nebo později vychází minimálně jako v lepších edicích, než je ta základní oholená a docela se jim často daří do toho, jak implementovat nějaký special bonus nebo něco navíc, takže... Jo, promíčka se snaží jako zajistit, prostě jako tlačej to v den vydání třeba světový právě, že jo, to vychází. Takže jako, to je super. No co, ještě by si to něco vypíchal, Hele,
Já bych z toho vypích možná veverčáky, což tě možná překvapí. Já se k ním nedostal, takže nedostal. Povídej. Já jsem ještě nehrál, jsem se jenom díval, jak se hrajou, ale ona je to trošku podobná hra jako Memoir, o kterém se možná dneska zmíníme. Je to taká jednoduchá paměťovka. A to je česká, že původně? Ne, ne, podle mě to dělají Francouzi, ty veverčáky. Tak jsem to teda z těch prezentace pochopil teda jinak, no. Ne, to je podle mě... Oni tam řekli, že se jim osvědčil Karak, že jo, jako česká hra, a že se chtějí snažit víc a hnedka řekli veverčáky. Jo, tak to jenom vyznělo, ale ono to má nějaký původní francouzský název, který se přizná, si ani jako nepamatuju. La Veverka. No, La Veverka, Le Bou a tak podobně. Veverkšak? Veverkšak, no. Veveršu. Každý ten je slovenský, ty mají drevokocu, že Každopádně ta, jako pro mě je to docela fajn, že vychází takovýhle menší hry, protože těch velkých her vychází v poslední době docela hodně a že jo, většinu z nich jich oba zkoušíme a někdy je poměrně příjemný, když se člověku dostane do ruky nějaká fajn malá hra, kterou příjemný. Může jako proložit to velký hraní. Odpočíneš si. Jo, takže ty veverčáci mají fakt zajímavý memory mechanismus, kde tam je 3x3 karty, to je všechno. Ty karty jsou oboustranný a vždycky v řadě se snažíte splnit svoji podmínku. Jo? A není to tak, že otočíte kartu a hraje další a ten vám to celý změní, ale memory je to v tom, že vy prostě tu podmínku plníte, dokud úspěšně nastavujete ty kritéria na své kartě. Ty kritéria jsou pouze, myslím, nějaký tvar, anebo jako, že tam je houba, oříšek nebo něco takového, 3 druhy a barvy. Jo? Hmm. Takže fakt naprosto simple pravidla, přitom tam je interakce v tom, jak to lidi... Já to ještě teda nehrál, jenom jsem jako se koukal, z pravidel to vypadalo docela sympaticky a jak nemám moc memory hry rád, nebo jako Pexesu úplně nesnáším, tak musím říct, že tyhle ty chytrý memory hry, které nejsou založený na gigantickém množství jako informací, ale je to spíš takový jako příjemný jako podráždění té paměti, tak se mi líbí. Já třeba na drátě, že jo, docela taková jako jednoduchá paměťová hra. Která docela podle mě nefunguje. tobě nefunguje. Nám nefunguje, v Plzni nefunguje. A jsou tam hezký ptáčci aspoň. Jsou tam krásný ptáčci na drátě. No, Angry Bird. Veverčák, ptáčci na drátě. No ty nemáš poslouchat a hledat obrázky z těch her, že jo? Co mi dodal Patrik? Já vás kontroluju. Já si pořídím bič a když jako budete zabíhat moc do detailů, tak... Elektrobič. Eldaři, hele, už nás odpocoval. Jo, asi se možná k těm dalším věcem časem třeba vrátíme, ono toho bylo hodně. Já bych fakt jenom ještě zmínil Yogi, protože to jsem si tam zahrál. Yogi. To bylo hodně šílený, člověk u toho vypadá jako prostě opravdu prostě jako postižený a když jdou lidi kolem, tak si drbou na hlavě, co se to u toho stolu prostě děje. To je taky malá plechová krásná krabička Yogi a je to party hra pro, nevím, to je možná libovolný počet lidí, co se vyjde prostě ke stolu. A má to totálně jednoduchý pravidla, ale strašně se u toho nasmějete. To má jedno pravidlo. U toho spotíte, prostě. Má to pravidlo, vem si kartu a udělej, co je na ní. No. Jo, to je celý. No. Jenomže na té kartě buď je, tam je třeba drž se za pravý ucho. A když mě to poručíš, tak si prohrál. No, dojde kolečko, vezmu další kartu. Tam je levou ruku měj pořád nahoru. A teď dojde další kolečko. Já si musím líznout kartu, že? Takže to zkusím nějak takhle. Jo, a tam je, tuhle tu kartu si slíznu, musíš mít pořád na rameni. Takže si ji dáš na rameno a pak ji tam takhle držíš. A ty si zase lízneš a, teď to, a pak tam vypadáš prostě úplně hrozně. Máš ruce překřížený, držíš se za nohu a přitom si furt musíš lízat z toho stolu tu kartu, že jo? Je to fyzicky docela náročný. Je to hrozně náročný, člověk se hrozně spotí, ty karty jsou pak nepoužitelné, když je třeba držíš pod paží a já tak. Já jsem chtěl říct, že to musí být takový jako dost nechutný. Je to velice nechutný, ale je to, totální je to super, sranda prostě, fakt strašná partyovka sranda. Partyovka dobrá. Opravdu. Dokáže to zaříznout okamžitě, že lízneš 3 karty a už to nemůžeš udělat, anebo jich můžeš nabrat 6 a to si dělá radši, když to zařízne, než aby se s tím strašně dlouho trápil v nějaký nepřirozený pozici. Třeba zastřel to... Johna Lennona. tak jsem další prostě, jsi John Lennon. Má to podle mě jednu jako sympatickou vlastnost, takových her není za stolik, že tam vůbec nevadí, jestli ty lidi během hry odcházejí a v podstatě i přicházejí. Jo, je to opravdu taká jako čistá party hra, kterou dokonce si myslím, že není problém zahrát třeba ve vlaku. Jo,
což takových her. Ne, ono, jako se to zdá, že to je blbost, ale spousta lidí schání hry na cestování, protože během roku se nedostanou k hraní. A u tohle můžeš sedět fakt v tom vlaku a nebo na autobusáku. A líbí se mi, že byť je to party, tak u toho může být ve dvou. Jakože i ve dvou prostě se u toho můžeš nasmát, prostě nepotřebuje to velký počet hráčů. No a jenom teda dodám, že jak Yogi, tak Veverčáci by měli stíhat ještě víc před létem. Že no, tak to jsou zrovna hry, které by bylo fajn. Právě takovou dovolenou, že jo, na dovčů. No a to bych to viděl jako Albi Game Day uzavřený. Čau, Albi. Takže zase za rok. Za rok budeme mluvit o Albi. Do té doby ne, jo. Okay, jako, trochu radikální, ale chlapci, vy tomu rozumíte. Tak co tam máš dál? Tak ty moderátor musíš to nějak jako nastavit. No, tak mi to musíš dát svůj ten. Takže tohle jsme se ohlížili jenom za Albi. A teď by měly být ryzí novinky. Což je Eutie, o který jsem slyšel strašně moc. Tak a i tady vytáhnu ze svý taštičky kouzel. To je hrozný. Jo, to ty máš malou krabici. Já mám malou krabici. Já mám doma limitku z té první edice a to tak to mě teda dobře ošidili, no. Ne, prostě česká hra původní, indie hlavně teda, to mi přijde na tom docela důležitý, že jako někdo v Čechách prostě vydá bez vydavatele za zády takovouhle obrovskou věc, což teda vydal to díky tomu, že byli nad hitu a vybrali 500 000. Tak nějak na vývoj této obrovský epický hry. Nějaký finanční, co jsem sledoval. To o tom bude vidět Aleš, ne? Protože tak Plzeňáci... No, tak já o tom vím hodně, že jo? Protože já jsem psal pravidlo. Je tam hele, jako věcí. Problémy finanční měly kvůli tomu, že s nima tady se nedá ani tak jako říct nic jiného, vyjebali prostě tiskárny a tak dál, takže oni by to asi zaplatili, ale oni jim třeba vytiskli verze, které pak nemohli prodávat, pokazili jim karty, neuznali jim reklamace. A to je, proč je možná dobrý, jestli zmínil to indie vydávání, to je právě to úskalí toho indie vydávání, že s tím nemáš zkušenosti a vydání deskové hry je fakt, jako to jsou statisíce, zvlášť od něčeho takového. A když s tím nemáš zkušenosti, tak se ti snadno může stát, že prostě jako na tom proděláš strašný prachy. No. I když do toho jdeš jako s vidinou špičkově připravený hry, jo, protože ta hra, to, co jí věnovali autoři, je jako na to, že to je jejich první hra. To prvotina, taková velká věc. Skutečný. V podstatě bych to jako aspoň mírně jako přirovnal, možná lidi budou znát od Vládi Chvátila a Mage Knighta, je to tomu prostě jako podobný styl hry. Mám prostě hrdinu, chodím po krajině, kterou postupně objevuju po klasicky prostě hexových dílcích a plním různý questy, zabijím monstra, vylepšu si toho hrdinu, vyloženě ho oblíkám, prostě různý sety zbrojí můžu dělat a díky tomu získám taky ability, když mám prostě set koženej, nebo kroužkovej, nebo tak a tak a tak. Jsou tam draci, který přijdou v jistou část hry a bojují se s tím drakem. Mně přijdou, no. Vždycky přijdou a přes toho prvního se dostáváme docela těžko. Jsou tam tři, jsou tam různý události, je to strašně našlapaný a teda upozorním je to na hodně, hodně dlouho. To je co na hodně dlouho? To jako... Od 2 hodin do celého dne, no. Záleží, jak si vybereš, jako jak moc... Prostě jsou tam 3 draci a každý je přesně daný, kdy který přijde a ty se můžeš rozhodnout na začátku, že budeme hrát do prvního, do druhého, do třetího. A do toho prvního se teda dá dostat za ty 2 hodiny, 2 až 3 bych řekl, a potom zase adekvátně tak díl k těm dalším. Takže jako je to opravdu hodně epická výprava. No. Je tam i několik variant, je tam jako ještě těžší varianta, kdyby vám nestačila ta, jaká je základní, je tam dokonce, je tam solo varianta, že jo. Je tam solo... To, počkej, to se nejsou úplně, ne, v těch základních projedlech teda není, já nevím, jestli tam nepřidali, já už jako... Ale je tam Pexeso. To je důležitý. Ne, solo varianta tam... Je tam prostě Pexeso. Takže se tam dá hrát Pexeso. A pravidla k Pexeso. Ne, to je Markéta. Jo, to je Markéta. Tak grafika, že Markéta dělá grafiku. Ale já jenom možná k tomu můžu říct za sebe, že ten důvod, proč jsem se dostal k pravidlům, není, že jsem je znal předtím, já jsem se k tomu dostal jak slepej k houslim. A právě, když jsem si to zahrál, tak ta hra mě herně jako totálně dostala. Já miluju Heroesy, trojky, a tohle v jistém směru, a RPGčka obecně, a tohle v jistém směru, jak
jako splnilo trošku můj sen přenést to částečně do deskové podoby, protože tam na rozdíl od spousty jiných her dochází strašně rychlému vývoji těch hrdinů během té hry a přitom nemám pocit, že by to bylo rozbitý, jo, že by se z někoho stal strašně jako přesílený hrdina. Takže až v tenhle moment nějak, protože oni ty pravidla s tím trochu bojovali, jak to byla jedna z věcí, kde se projevila ta neskušenost, tak tam jsem se jim nabídl, že jim s tím helfnu, jo. Ale... No já osobně tu hru jsem hrál asi před necelýma dvouma rokama ještě v prototypu a jako musím říct, že jakoby na neskušený indie tým to jako dobrý úspěch. Nicméně já osobně teda z té hry jsem moc nadšenej nebyl jakoby při testování, což teda neznamená, že ji nikam neposunuli, no. Ale jako ta ambice udělat, když to řeknu, jako casual heroesy pro mainstream deskový verze, to je určitě jako úctíhodný a myslím si, že jako urazili velkou... Ale urazili, protože já jsem jí před těma dvěma nebo třemi lety taky hrál v prototypu a musím říct, že jsem se nebavil. Fakt ne. A to, co jsem tady dostal, bylo úplně jiný zážitek. To fakt chci hrát. Jako. Opravdu jí chci hrát. Takže jako... byla hodně podobná tomu prototypu předtím, ale prostě tam změnili nějaký malý detaily, který z toho udělali mnohem hratelnější věc. Prostě. Já bych třeba, jestli někdy časem bude prostor, tak třeba Tadeáše jako hosta sem vzít by bylo super, protože to je neuvěřitelný člověk, jako a je to zajímavý s ním jako se o tom bavit, no. Tak že prostě na českém trhu vznikají krásný věci. Já jenom jedinou věc, kterou bych tomu řekl, proč jsme to sem dali, není to novinka jenom kvůli tomu hititu, ale ona teďko vyšla, vlastně oni udělali klasický vydání, prostě tu hru vydali jakoby svýma financema a půjde, už je normálně v obchodech, byla před objednávkách a vlastně teď se dá objednat, myslím, od nich a i v shopech se dá normálně už koupit, což po té hititové kampani právě možný nebylo. A to se stalo někdy teďko, myslím, během února, března, že jo, vyšla ta verze. Což je právě jako, že jako super a přijde mi i super teda cena, nevím jaká je, ale vím, že se mi líbilo, že jako za to, jak je to nabitý, že se tam sotva vejde do té krabice, když to vylámete z těch, prostě z toho štosu kartonu, tak fakt dostanete spoustu obsahu. Zase poprosím. Hele, celou si to ještě ptali, jestli to má nějakou variabilní mapu. Ty tu mapu stavíš z trojhexu, když to tak řeknu, takže je úplně absolutně variabilní. Tam je prostě takhle hromádka, jdu za sebou jakoby v pěti různých prostředí, každý prostředí přináší do hry jako nový typ nepřátel, nový typ nepřátel. Ale je tam i jako zvláštní, nebo jako ještě možnost hrát to na takový malý desce, vlastně jenom, že dáš dohromady dvě desky a to je pevně daná mapa a můžeš to hrát na ní a to je taková jako nějaká jednodušší varianta, kde nemusíš právě objevovat. Ale jinak je hlavně ta objevovací. Co je taky u té hry docela netypický, je, že přestože tam je ten RPG systém, kdy vlastně si toho hrdinu levluješ, tak ono se to dá hrát vlastně ekonomicky, že můžeš hrát, protože tam se hraje na nějaký body, že jo, který si představují reputace, můžeš hrát na zabíjení monster, můžeš těžit suroviny, jo, nemusíš to hrát jedním jako způsobem, kdo bude na konci nejdrsnější hero, ale můžeš to vyhrát vlastně asi myslím dvěma, třema různýma způsobama, nebo který můžeš i kombinovat, jo. Jo, tam je vlastně i super to, že hráči hrajou proti sobě, ale když přijde drak, tak ho zabijí spolu. Když ho spolu nezabijou, tak hra skončila. Yep. Takže vlastně ta hra je do jistý, je většinou času kompetitivní, ale třikrát za celou vlastně hru musíte jako spojit cíle, abyste porazili toho draka, který jinak vás smazne z mapy. To je taky jako takový zajímavý prvek, co tam prostě vnáší zase trošku jiný směr. Jako jo, za mě dobrý, no, za mě fakt moc hezký a jen tak dál jako indie vývojáři prostě, jako jde to, to je velký důkaz. Jasně. Tak, jo. Tak co je tam další novinka? Další novinka, vrhneme se na to, obrovský panství hrůzy. Tak jo. Nebo to si položit něčím malinkatým. Já nevím, jestli se k tomu panství nevrátit až úplně na konci. Možná bychom mohli, viď? Protože jo, koukám, že... Čas, tak jak jsem čekal, jako utíká rychlejš, než jsme si mysleli. Když to jenom zmínil, tak to do toho. Memoár. Setkali jste se s tím někdo? Já jsem se s tím právě bohužel ještě nesetkal. Ne. No. Ještě ne. Tohle je mrňavoučká novinka od Mindoku vlastně, která vyšla asi před třeba nedělem, nebo něco takového. Obsahuje jenom kartičky, má strašně jednoduchý pravidla a je to zajímavá memory game v tom, že vlastně na stole vyložíte karty, na kterých jsou karty zvířat s nějakým pozadím, pět zvířat, pět pozadí v kombinacích všech, to znamená 25 karet. A
ty karty jsou tam vyložený a vlastně když jste na řadě, tak otočíte jednu kartu a hráč, který je po vás, musí navázat buď správně zvířetem, anebo pozadím. Jo? A to je prostě celý. Trik spočívá v tom, že samozřejmě ze začátku vy nevíte, jako, kde ty karty jsou, takže po první hře objevíte prvních pár kartiček, pak se to, jeden hráč dostane truhlu s bodama, pak se to otočí zpátky, jede se dál, takže během té hry je tam progres, vy se snažíte zapamatovat víc a víc karet. A co je tam super, tohle je varianta pro děti, nebo taká jako začátečnická, ale je tam právě takový sympatický systém, že to je dobrý filler třeba i pro nás, jako po hraní, že každý... Co je filler? Filler je taková výplňová hra, jo, když odehraješ auty po 6 hodinách a ještě se ti nechce doma zařvoucím, zvracejícím, prdícím dítětem, jako... nebo romantickou manželkou, tak si chceš nějaký filler. A nebo filler se tomu taky říká, když to vyplňuje nějaký prostor mezi hrama, když třeba čekáš na hráče, nebo se prohazujete u stolu. Prostě hra do půl hodinky, jako má. Takže musíte hrát pořád. No, jo. No jasně. No asi jo. No. Jako, no. To si, co bych dělal jí? No jasně. Dobře, dobře. Dobrý. Jo, takže ty zvířata mají pak nějaké schopnosti, kterýma se to trošku okoření a je to sympatický, je to rychlý a snadno se to vysvětlí. Jo, podobný jako to, co trošku očekávám od těch veverčáků, tak tohle už mám vyzkoušený několikrát, ale funguje to moc hezky. Dřevo kocůrů. Já bych teď ještě sahnul tady po další novince, kterou jsem se teda hodně oblíbil, musím říct. Tyjo, to je... Dice Forge. Dice Forge! A to si chtěl říct špatný nebo dobrý? Je to super. Jo, přijde to super. To mě to strašně překvapilo. Fakt jsme si to oblíbili. Honzo, už měl zkušenost? Ne. Tady první věc, on to moc správně neuvidíte, ale prostě ta hra má geniální insert. Insert je to jako výplň krabice. Jeden z nejlepších, co jsem jako všechno prostě krásně vleze. Všechno má svoje místečko a to nejenom jako na uskladnění, ale i při hře. Když to otočíš. Máte to prostě na stole a z toho ty věci berete, mají svoje místo, vždycky víte, kde co je. A je to prostě totálně unikátní mechanismus těchto kostek, který vy vlastně si v průběhu té hry upravujete. Oni mají vyndavací všechny stěny a vy si můžete nakupovat nové stěny. A máte pořád dvě, že jako kostky se jako nemění se jejich počet, ale mění se vlastně struktura těch kostek, když chcete. Dá se tam jít na hrozně moc strategií, teda už jsem jich zkusil spoustu a myslím si, že na všechny se dá vyhrát, když je člověk jako potrénuje. Protože může se tam jít na třeba kostky, co jsou jenom penízkový, že prostě mi dávají hrozně peněz a já ty peníze rvu do jistého stylu bodů, nebo můžu hrát na sluneční kameny, za který kupuju speciální karty, nebo na měsíční kameny, za který kupuju jiné karty. A nebo můžu udělat vyloženě třeba kostky jenom s bodama, že vlastně jakoby nekupuju vůbec nic ve hře, ale mám kostky, které prostě mají na sobě body, takže furt házím body. A já nevím, mě to prostě hrozně moc zaujalo a nádherně to vypadá. Na tom stole je to prostě nádherný. Nejenom ilustrace, ale tady takhle ukážu, tohle je herní plán. A vlastně do těch, herní plán. A vlastně takhle do těchto z těch míst patří prostě karty a ty karty souvisí s grafikou na plánu. Jediná nevýhoda, nemůžeš je obalit, pak to tam nedostaneš. My jsme to obalili. A vešlo no, se tak to prostě tam. Punk, a no. Jako kousek, ale jako to jsou tak hrozně hezký karty, že mě jako přišlo líto já, to opatlat. Jako ukázal, ale ono to asi ale ještě jenom s obalem. Ne, jenom s obalem. A tam ještě hodíme, tam to třeba bude. Ve videu budou. Ale prostě tohle jako mě překvapilo, ale ono to teďko je nebo není v obchodě, protože tam byl problém s, takový menší problém jako s češtinou. Menší problém s francouzem. Prostě ta verze, co se dostala takhle k nám, k recenzentům, tak v pravidlech chybí písmena. Chybí tam písmenka kvůli diakritice a takové věci. V jedné části vypadla i věta, takže já nevím, jak se hraje. Takže... Dá se to načíst těch pravidel, jo, jako... ale oni to radši stáhli a vyjde to s novýma pravidlama, nevím, jestli už to je dostupné. Já myslím, že za chvilku, ale prostě teďkom to teda jako, možná v nějakém obchodě třeba je, ale myslím, že to stahovali z těch obchodů, poslali to tam, stáhli to, ale ta hra fakt jako je jiná, je pěkná, stojí za to a hlavně je rychlá, mě překvapilo, jak je to hodně rychlý. To jsem chtěl vyzvednout, hodina. Max hodina, jako ve dvou je to do půl hodiny a... A co se mi hrozně líbí, tak v té hře vlastně hraješ ve všech tahu ostatních hráčů, že vlastně jako
tak každého hráče začíná tím, že si všichni hodí svýma kostkama a dostanou to, co na nich padlo. Takže ty než se dostaneš na tah, tak vlastně si hodil třikrát za všechny ostatní a nazbíráš ty suroviny. Můžeš do trošičku tahu. Dumat, jako co budeš dělat. Ne moc, ale trošku. Takže prostě se nenudíš, jako že by si vyloženě čekal jako a jenom koukal, ale prostě i u toho něco děláš. Jak jsi se ptal na tu herní dobu, jo, na tu hodinu, tak ono spousta her je jako her kolem té hodiny není zas překvapivě tolik. Jo. Spousta her je buď taková jednoduchá, jako třeba ten memoir, že to je ten takzvaný filler, že jo, který prostě vyplní krátký čas, ale není to úplně challenge, hraješ to jen tak jako party stylem, že jo, dejme tomu my jako hráč. Pak máš velké hry, které prostě zaberou většinou přes hodinu a půl a to už si prostě večer nerozbalíš. Jo. Ale tohle je přesně kategorie her, kterou jsem docela jeden čas postrádal. Hry, které nejsou blbý, nejsou to příliš primitivní hry. Máš o čem u nich trošku přemýšlet a přitom ta herní doba je ohraničená tou hodinou, takže my jsme třeba zrovna včera jsme to doma vytáhli, fakt už bylo pozdě, nějak se nám, neměli jsme na co koukat, tak jsme vytáhli Dice Forge a v klidu jsme to ještě odehráli, než třeba malá šla spát. A další věc, co je na to super, tak to baví jak hráče, tak i prostě nehráče, hrajeme to doma a zatím s kýmkoliv jsem to hrál, tak to bavilo. A je to bez textu, tak jako pro spoustu lidí výhoda. Jo. Skvělý, jako fakt pro mě obrovský překvapení. Pro mě taky, fakt takové. Já jsem od toho čekal něco úplně jiného a po první hře některý lidi byl takový rozpačitý, ale od druhé hry už super. No, jo, tlačí nás čas. Tady jako, vždycky. No, novinek je jako spousta, prostě vychází. Ale tak já bych tady dost. Skočil, tady, to, tady můžeme na tebe skočit. Sandwich, jo. Tak ho, Patryku, kde mám ten byč? Já bych chtěl sandwich s krabama. Tak ho představ. Honza Vaněček. Ahoj. Tak, další, co to máme dál? Myslím, že jsi to natrénoval jako dítěť. Ne, tady Honza, my se známe dlouho. Honza kdysi dávno, není to zase tak dávno, ale potkali jsme se díky Checkboard Games, společnosti, která vlastně pomáhá právě jako mladým nadějným autorům dostat na trh svoje hry. No, musí být hodně mladý. To je pravda. Jako mladým autorům, jakože nejsou mladý věkově, ale že jsou tak, jo, začínajícím autorům jsem chtěl říct. Mladý autor v 80 letech tak. Třeba. A jednou takhle Honza pomohl sám sobě. Střed zájmu. Ne, ale vydal si vlastně dvě hry svoje, už máš jako na trhu teďkon, a to je Party Hra McJohnnys, taková zběsilá věc ve fast foodu, a pak docela hodně silně tematická karetní hra Shuffle Heroes. A to už jsi jako vlastně to šlo přes... McJohnnys šlo přes startovač? McJohnnys šlo přes startovač a Shuffle Heroes přímo přes Kickstarter. Oboje teda úspěšně, oboje prostě je teď na trhu, prodává se to. Ale ty si toho pak zanechal. Teda jako... Nechtěl toho zanechat. Protože můžete dohledat, myslím, T-Club, který byl s tebou, jestli se nepletu, o nějaký dotěž. Honza si založil že vlastní společnost. Tam vůbec stále. From the Void, ve který teda si pracoval na tom Battle for Nethervane, což byla teda stolní MOBA. Ano. Což asi nemusíme našim žákům vysvětlovat, co je MOBA. To nemusíte, tady spíš vysvětlujte věci, jako je filler, jo? No ale ta bohužel teda už nedopadla na tom Kickstarteru, byť jako měla mít hezký figurky a podle mě se hrála fakt dobře. Tak. Tam spíš bylo, řekněme, marketingový a produkční problémy, které jsme nedokázali překonat v té malé indie firmě. A v podstatě ty ambice jsme nakonec si řekli, že vlastně v tom studiu From the Void jsme z toho přetvořili, vlastně upustili jsme od té velké MOBA hry a udělali jsme, nebo pracujeme na menší karetce, která by měla být v budoucnu. Takže neopustil si vložně řemeslo prostě herního vývojáře deskovek, děláš na tom furt dál. A po večerech, po víkendech. A plánuješ Kickstarter? Zkusíš to znovu, nebo už se na to zanevřel? Nezanevřel, určitě to plánuju. Poučil jsem se z těch úspěšných kampaní i z těch neúspěšných. A určitě to plánujeme. Teď nemůžu říct přímo kdy. Ani rok? 2018 nebo 2019. To bude jako Avatar 2030. Pro mě tohle je teda nová informace, že plánuješ jako karetní mobu. Ne, to už není moba.
To už není MOBA. My jsme ponechali téma, svět, ale řekněme herní žánr je jiný. Je to částečně kooperační hrdinská hra, karetní, proti zlu démonovi, který... Ty verliba. Skoro. Které vlastně ty hráče korumpuje a můžou se přidat na stranu hry toho démona. A to primárně na tom dělá v podstatě kolega z From the Void, Míra Holej, ten je hlavní designér a producent. Řekl. Protože ty se jako hlavní věc věnuješ? Já v podstatě už skoro necelé 2 roky dělám mobilní hry, vlastně jako game designer. Primárně vlastně hru Smashing 4 pod studiem Jiva. No to mě fakt jako opravdu hodně zajímalo, jako, protože teď tady máme člověka, který teda jakoby dokonce vyvinul deskovku a dokonce vyvinul mobilní hru. Takže jako dokáže to srovnat? Je to, jestli to hodně podobný, nebo je to úplně jiný svět? Je tam spousta aspektů, které jsou velmi podobné. Vlastně ten iniciální design i vlastně v té mobilní hře jsme vycházeli z nějakých prapůvodně třeba prototypů papírových. A ta celá idea zatím, jak vlastně člověk musí promyslet ten systém a doladit ho, tak tohle to má velmi společného. I díky tomu jsem vlastně mohl relativně rychle vlastně přejít z toho deskovkového světa do toho vlastně softwarového. Nicméně v čem, co bych vypíchl, jako v čem se to jako výrazně liší, je to, co se stane po tom, co tu hru vydáte, nebo v jakém stavu vůbec vydáte. U těch vlastně deskovkových a karetních her, tam vlastně uděláte pravidla, uděláte hru, dáte to do tisku, a teď 2 měsíce čekáte, než se vám to vrátí, a pak už řešíte třeba marketing, distribuci, nebo takovýhle věci. U softwarové hry, ať už to je mobilní, nebo po případě by to mohla být počítačová nebo konzolová, tak tam v podstatě vy tu hru uděláte a většinou kvůli nějakým deadlineům a oznámením musíte vydat. A pak na ní pořád pracujete dál a děláte patche, děláte nový content, děláte nové featurey. A vlastně ta práce se nezastaví tím, že poslali jsme to do tiskárny a maximálně možná budeme dělat nějaké rozšíření nebo nějaké bonusy. Ale ta práce jede pořád dál. A vlastně u úspěšných titulů ta práce třeba je pak daleko po tom vydání jakoby vlastně delší dobu než přední. Zvlášť u těch vlastně mobilních free-to-play her, na které vlastně dělám, jako je to Smashing 4, tak tam vlastně děláme další featurey, děláme tam další hrdiny, arény a to je obsah, který tam vlastně toho nikdy nebude dost, dokud ty hráče bude bavit. Takže to je podle mě za mě ten hlavní rozdíl ve vývoji těchto her. Když se tak jako zeptám, na kterým z těch projektů, jako všech, to znamená i ty mobilní, i ty deskovce, jako si dělal, jako co tě bavilo nejvíc, jako jestli prostě to jsou furt ty deskovky, nebo ty mobilní třeba ti přijdu, jako že tě to naplňuje víc, prostě z osobního hlediska. Když bych to bral čistě takhle z osobního hlediska, tak vždycky úplně ta první hra, ta je jako nejlepší zážitek z toho. Jo. Vydal jsem první hru. Tak to bylo McJonis. To bych považoval McJonis. Nicméně vlastně každý další projekt toho člověka posouvá někam dál, jakákoliv jiná práce. A co se týče té samotné, řekněme, vývoje, tak tam musím říct, že dělat ve větším studiu nebo volní hře je daleko příjemnější, než dělat v malém indie studiu deskovku, kde člověk musí dělat design, producenta, marketing, HR, ostatně i nosiče krabic, řidiče a řekněme všechny tyhle věci dohromady. A vlastně když jste ve větším týmu, kde se můžete soustředit třeba primárně na ten design, tak daleko dokážete odchytat ty věci, můžete být víc kreativní, můžete se tomu prostě víc věnovat. A to rozhodně ten prostor jakoby v těch malých deskovkových studiích tam tolik není. Hele, já si pamatuju, že před nedávnem v jedné diskuzi na Gamesech tam někdo zmiňoval, jakože vydat deskovou hru jen tak prostě, že to je úplně easy, jenom něco nakreslíš, namaluješ, vytiskneš a hotový. Člověče, nezlob se. Mohl by se dát nějaký message, jako... Není to tak. Ne, tak řekněme, pokud bys... Deskovka, která je udělaná fakt rychle, fakt hodně rychle, tak to trvá třeba rok, jako vůbec ten jako její vývoj. Standardně, zvlášť i ty větší studia, jako třeba mění CG, tak ty
vývoji cykly jsou třeba 2 roky, v nějakých studiích je to i víc. Hmm. Ale jde o to, že tam je spousta věcí, jednak musíte vůbec tu hru vymyslet, musíte iterovat vlastně nad nějakým prototypem herním, který vyzkoušíte, nosíte ho mezi lidi, sbíráte zpětnou vazbu, znovu to upravíte. Pak od nějaký chvíle, když si řeknete, hele, fakt asi tu hru chci udělat, tak začnete muset dělat takový ideu, vlastně maketu toho, jak to by mohlo být fyzicky vyrobený. Protože tam je spousta problémů, ať už počet karet, počet komponent, zároveň se musí začít dělat grafika, ilustrace, to taky jako není ze dne darem, vlastně no, třeba když jsme dělali Shuffle Heroes, tak tam je vlastně 100 karet, tak těch ilustrací tam byla habadě, plus ještě různý grafické prvky jako ikonky a tak, všechno to poskládá dohromady. Ještě se ti to furt mění pod rukama, veď. Přesně tak. A tohle všechno dát dohromady a zároveň splnit takové ty věci, jako řekli jsme si, že to bude malá karetka, která bude vyrobená za 80 Kč v tiskárně, bude maximálně za 350 Kč v obchodě, tak je velmi náročný. Hmm. A jde to, i jako spousta i indie studií to zvládlo, ale rozhodně to není jenom uděláme si deskovku. No, tak jo, jestli už nemáte dotaz na hudbu. Mně to napadá, jak je to s prodejností vlastně, řádově. Deskový her, tak pokud se bavíme o České republice, tak řekněme, z pohledu třeba indie studia, kdyby prodalo několik tisíc kusů, třeba 5 000 kusů hry, tak je to pro indie studio jako dobrý. Mm-hmm. Pro větší studio, jako je Album Indok, tak to samozřejmě jsou malý čísla. Jo. Tam jako se pohybujeme spíš v 10 000 kusů. A pak tady samozřejmě máme nějaký super úspěšný hry, typu Codenames, Dosti a Sásky, kde je to ještě třeba to nějaký řádný. Dosti a Sásky. No tak, tak řekněme, pokud se bavíme o České republice, tak je to jedna z nejprodejnějších deskových her, i když je designuje velmi zastaralá. Ale mě ještě napadlo v té souvislosti, co jsi říkal, tak jedna z věcí, o kterých jsem se vlastně nikdy úplně detailně nebavil, porovnání počítačových her nebo těch mobilních her a deskových, tak je právě to testování, že jo, který mi přijde, že u deskových her ve velkém počtu případů musí být mnohem náročnější než u těch mobilních nebo počítačových, kde ty to prostě ten kód rozešleš, nebo tu betu, že jo, a pokud to není vyloženě specializovaná počítačová hra, která vyžaduje třeba nějaký gear, nebo že ty lidi se musí třeba sejít, nebo tak. No, v podstatě, když začnu třeba porovnání s těma mobilníma hrama, tak tam podobný stav toho testování, řekněme, před nějakým jako tím iniciálním releasem, před nějakou tou betou první, co se standardně dělá, že se dělají geobety, že třeba vy tu hru vydáte jenom pro Českou republiku, dáte ji třeba na Androida, klidně iOS, a zkoušíte ji na nějakém omezeném vzorku lidí, který, jako když se to, řeknu, jako podělá, tak to zase tak nevadí ve světovém měřítku, protože OK, tak jako Češi nebudou mít rádi, my ji opravíme, ale jde nám primárně o Američany, že jo, který na tom utratí jakoby nejvíc, a jich taky spousta. A tohle je standardní praktika. Spousta jakoby, velkých studií to dělá tak, že si vytipuje nějaký typy zemí, které reprezentují různý typy vlastně těch uživatelů. Třeba z Supercell, co je velmi dobrá společnost, co dělá třeba Clash Royale, tak ta dělá tyhle geobety v Kanadě, jenom na iOS, aby zároveň to nemohli ukradnout, to APKčko, jakoby ten, protože na Android to řekněme velmi jednoduché. Je to trošku divočí, prostě. No. Takže vlastně oni na Kanadě vyzkoušejí, jak ta hra bude fungovat na Američany, aniž by si jako znečištili ten americký trh releasem té hry. A to je velmi běžná praktika. Je spousta jako dalších menších států, který se chovají relativně podobně jako nějaký vlastně diváctvo v těch jakoby, pro ty velký studia důležitý státy. A to v těch deskochách samozřejmě nejde. No. Tam musíte jenom projít takovou tu iniciální, jako zahraju si to tady s testrama, ideálně vezmu prototyp na nějaký festivaly, maximálně to pošlu do nějakých herních klubů, seženu zpětnou vazbu a musím na to jít. Co ještě bych teda zmínil, v čem například CGE jakoby vyniká, tak ono spoustu těch deskovek, jakož má ty vlastně mobilní platformy a vlastně konverze deskovek, tak ono si dokáže dělat prototypy v tom a testovat je tam.
Příklad je třeba Through the Ages nebo Tashkalar, kde vlastně to rozšíření do těch her dělají napřed vlastně pro tu digitální platformu. Tam to otestují, doladějí, protože tam vlastně ty updaty a patche se můžou dělat průběžně a až potom vlastně se dělá ten tisk té klasické fyzické verze. Já co vím, tak on vlastně Láďa Chvátil takhle vyvíjel ty hry a dá se jít skoro od jak živa, že jo, protože on jak je původně programátor a dělal, myslím, v Altaru dělal, nebo jo, no, jo. Tak on pro většinu, Civku určitě 100% už odlaďoval tu první verzi tímhletím způsobem, no. To je ale hodně jako atypický přístup, který asi není úplně obvyklý. No. Mně tam přijde strašně krvavý u toho prototypování těch her, že musíš fyzicky vyrobit vlastně ten prototyp a dojít někam a přesvědčit ty lidi, aby to hráli, a v současné době se ukazuje, že nestačí jenom prototyp typu papírek AB a tady bude grafika, ale vlastně musíš investovat docela dost energie, když už ne peněz, do té tvorby toho prototypu. No. No, problém je, že klasicky vlastně, když se testují hry, tak musíte brát v úvahu, řekněme, zkušenost těch testů samotných. Že zkoušet, řekněme, na nějaký mainstreamy populaci nějakou hru, tak už musí být v hodně doladěný fázi, jinak vám přesně řeknou, hele, to nemá ani obrázky, nebo tady nepsaný něco tuškou. Ale co jako... To ti řeknu i já, nerad testu prototypy, kde ne, něco tuškou. Ale to bylo kouzelný, před asi 3 rokama jsme testovali nějakou hru pro děti, ta nevyšla ani nakonec, ale zkoušeli jsme někde na základce, děti tam byly prostě z prvního stupně a měli jsme fakt hnusný prototyp. A v podstatě jsem říkal, tyjo, tak to ani nepůjdem, že jo, prostě ty děti, to jim nebude bavit, že jo. Ale to fakt jenom prostě nějaký jako barvičky a čísla a jako výsledku to mělo být jako hezká hra s obrázkama a tak, ale byly tam prostě jenom barvička a čísla, je karta, jako často tam bylo něco přeškrtný a tak, a tyjo, nechoď prostě. A kolega tam šel a už a ty děti to bavilo a oni si pod tím jako představovali, že tam se na začátku řekl ten příběh a oni si pod prostě kartičkou, kde byla prostě modrá jednička, představovali, že tam prostě prostě pejsek, který je jako sedí a tak a strašně tam rozebírali a byli kreativní a to bylo jako krásný. Ale... A tím to končí, no. No, ale... hezká historka, ale k vydání to nevede. V realitě to úplně jako není až tak, když to zkoušíte s lidma, co jsou zvyklí právě na ty krásné tituly, co jsme tady ukazili, to Lord of Hellas, nebo i ta Eutie, která na můj vkus je, řekněme, pořád jakoby ořád níž, než jakoby ty velký tituly, ale pořád je docela hezky provedená, tak ty prototypy pak... řekněme, jsou ještě o několik řádů níž standardně. Ale my třeba vlastně, když jsme dělali prototypy, tak už jsme najeli na takovou, řekněme, způsob, jak ty prototypy se snaží dělat hezky a zároveň relativně levně. A jsou na to prostě různý triky, ať už obaly, do kterých dáváte jenom barevný papír a vlastně ten podklad. Takže hráč neskušený... Kradežecký obrázky z internetu. Ano, to přesně tak. To se nesmí říkat oficiálně, ale samozřejmě. To jsem neřekl na hlas. A jsou takový různý, řekněme, lifehacky na to, jak ty prototypy dělat relativně hezky za co malej čas a vlastně tak. A je to potřeba se naučit. A kolik takhle ti jako třeba padne nápadů, který nedojdou realizaci? Jako myslíš celý her, nebo v rámci? Tak jako je určitě to většina nápadů a kdybych to měl nějak kvantifikovat, tak 9 z 10 třeba. A všech těch 9 dojde do prototypů? Nebo? Jo, většinou jo, tak já osobně se snažím, že když v podstatě mám nějaký nápad, tak pokud iniciálně jako mi to přijde zajímavý, tak se píšu nějaký několika stránkový dokument o té hře, který je část vlastně ať už popis pravidel a popis mechanik a pak i třeba popis nějakých komponentů a pak si, pokud mluvíme o deskových hrách, tak tam si většinou mám nějaký jakoby skriptovací jazyky, konkrétně jsem používal Nandek, kde si vlastně naprogramuju, jak ty karty mají vypadat a pak si tam v Excelové tabulce se píšu, jak ty karty, jako, co tam mají mít za obsah a nechám si to jenom vygenerovat. A takhle jako vlastně udělám prototyp, pak to třeba ani nezahrajem, ale jako snažím se
abych tu hru mohl zavrhnout, tak jakoby do ní dát aspoň nějakou práci, jako udělat nějaký iniciální, protože během tohohle procesu člověk zjistí, tahle mechanika byla jako dobrý nápad, ale prostě jako pak to tady nefunguje vůbec, jako jenom rozložení na těch karet, potřebuji, aby tady bylo 10 čísel na té kartě, to je úplně na nic. A takhle, takže tenhle způsob, který teď i mi přijde super právě, jak jsem se dostal k těm mobilním hrám, teď tak se snažím často účastnit různých game jamů, teď bylo Ludum Dare, tam jsem teda nemohl být kvůli času a prostě když máte nápad, tak ho zkusit realizovat, dát do toho prostě den, dva, tři a během té realizace často člověk zjistí, hele, on to asi tak dobrý nápad nebyl. Často se pak stane, že pořád jako si myslí, že to je dobrý nápad, pak to vyzkouší 10krát s lidma hrát a buď si teda řekne, hele, ještě jako to chci upravit, protože žádná hra není dokonalá jako za začátku, a nebo si řekne, hele, tak jako ta hra je sice zajímavá, ale ty lidi to prostě nebaví. To je taky občas jako zajímavý, taky absurdní situace. V podstatě, jak jsem byl ještě v Checkboard Games, tak tam jsme pravidelně dělali vlastně setkání autorů a tam nosili hry. A často tam přišel někdo a měl třeba jako fakt zajímavý nápad. I třeba jako nebyl třeba úplně doladěný, ale byl třeba zajímavý nápad. Třeba pohřební ústav. Ale často byl problém, že ta hra je zajímavá. Tak jako jo, to vypadá zajímavé. A pak jste si zahrál a vlastně to je strašná nuda. Mně tam teda přijde, jako u toho, když jsi se ptal, kolik těch nápadů vypadne, podle mě spousta těch nápadů nevypadne jenom kvůli tomu, že jsou špatný, ale aby si udělal deskovou hru, tak musíš jako mít ten drive dojet až do konce. A to má strašně málo lidí. Podle mě obrovské množství autorů se dostane na úroveň, řekněme, hratelného prototypu, ale to si podle mě tak v půlce, možná v jedné třetině té jako cesty. Tak ale 5% nejvíc. No, nebo možná, jo. Ale potom to často znamená, co jsem zažil ještě, když jsem jako chodil na ty setkání, tak tam byly lidi, kteří každý rok chodili s tím samým, udělali tam jenom změnu čísel, ale neměli, jo, ale za ten rok neudělali skoro žádnou práci. Jo, a u všech her, který došly toho vydání, tak jsem viděl jako tu gigantickou řeholi, která se podle mě rovná vývoji počítačové hry, kdy ty lidi prostě musí se tomu strašně věnovat, o té hře přemýšlet, měnit jí a někdy dokonce jí i totálně změnit, prostě než to dojde té skutečné realizace. No, takže podle mě jenom opravdu ty lidi s tou jako dlouhodobou vůlí, nebo já nevím, se dost. Já si pamatuju, že jsi dělal třeba ten FTL-ko, si pamatuju, že jsem zkoušel nějaký prototyp. V podstatě FTL-ko jsem pak zaříz a udělal z toho Shuffle Heroes vlastně. ale to je super, no. To je přesně ono, že? Ve smyslu, že jsem si řekl, hele, tady tyhle věci se mi tam líbí, tady tyhle tři ne, tak jsem si vzal dvě věci, zahodil tu hru a od těch dvou věcí jsem se zase odpích a z toho vznikla ta hra, která pak jako vyšla, no. To jsem slyšel krásný citát, nevím, který designér to říkal, ale že občas, co je nejlepší pro vaše dítko, je vzít ho vzadu za 100 dolů a zastřelit ho. Mě zajímalo, do jaký míry to dělají tvůrci počítačových. To asi nebyl dějmít, jo. Mám pocit, že tak často se to neděje, když jsem jako si poslouchal, že většinou to doladí, vypustí to a pak zjistí, no, že to stojí úplně za prd. Jako. Tak ono většinou, když už do toho když se dostaneš přes tu pičovací stránku a začneš na tom pracovat a programovat to, tak už se z toho hůř vylejzá a zároveň se to jako líp doladuje za chodu. No. Na tom je vidět, že ty světy jsou stejný a přitom odlišný. Na druhou stranu, že jo, někdo, myslím si, že primární indie studia si tohle to nešla i znovu, když už do toho nadspou jako tolik času, tak to dovedou do konce. Hej, teď třeba odstřelila, že jo, 3 roky dělali tu Star Wars hru s Amy Hennig a řekli, k ničemu to nevede, tak jako šlus. O, dobře, tak. A on to člověka jako designér jako často mu to pomůže, že se prostě odpoutá od toho, když je prostě zajetej 2 roky v nějakých kolejích, pořád dělá něco dokola, tak jako občas, ať už i kdyby nezařízl ten projekt, tak aspoň dělat nějaký hackatony, nebo prostě dělat prototypy mimo a často ho napadne nějaká mechanika, kterou by mohl využít do té hry, co jakoby dělá, to je jako je obvyklá praxe. Někdy to chce i čas, jakože přijde ta správná hra, se který skopíruješ jeden detail. Nemyslím v tom negativním smyslu, jasně, oni jasně. Se tvůrci inspirují, že jo. A ono ti to může, si řekneš, tohle je přesně to, co tu moji hru jako doladí nebo vylepší nebo tak. No, tak jako
řekněme, inspirování z jiných her, to je podle mě strašně důležitý. Řekněme, člověk, který nehraje dostatečně hry, tak podle mě těžko udělá jako dobrou hru. Že jako... No, určitě jako. Ale děje se to strašně často, se mi vzdá. Jakože jsem se setkal se spoustu lidí, kteří prostě jako navrhují hry, ale nikdy žádný nehráli. A prostě myslíš, jak je originální, ale já na to z toho zahraju a zjistím, jakože to je přesně tahle hra, která je, jako už existuje, že? Ale oni to nevidí, protože nehrajou. A myslíš si, jak jsou geniální. Že? A to je pak jako zamrzí, když to vydají. No. Tak jo. Tak co kdybychom teda plynule přešli na tohle? Aleš, dotazovací vozíčkář zvládne ještě nějakou dobu. Já tě zabiju, Aleš. Nějakou dobu poslouchat do deskovka. Já to zvládnu, jako. Já tady v jednom zástupce vlastně našeho toho jakoby hlavního tématu. Nejepičtější, kde by si se sem tu tebe viděl. Který to téma tak vlastně jako právě souvisí s Honzou a je hodně teda jako hodně aktuální a to je teda vlastně, už jsme tady na to mnohokrát dneska narazili a to je právě, že se ten svět stolních her hodně teďkom prolíná se světem digitálním. To znamená, jsou tady ty právě digitální verze deskovek jako True Ages a tak dál. Zároveň se aplikace začínají využívat ve hrách jako herní komponenta. Jsou tady webové platformy, kde můžeš hrát deskovky, jako je prostě Tabletopia nebo Tabletop Simulator. Vazal a tak. Takže na to se teď koukneme a tohle je takový za mě momentálně nejlepší zástupce, jak se to má dělat. Počkám s krabičku. Ještě povídej, jako ještě spouštíme trailer. No prostě obecně... Jmenuje se Panství Hrůzy. Jo, máme tady Panství Hrůzy. Tak. Jo, dobře. Původně názvem Mansion of Madness. Mansions, ono se to prostě hrozně plete, taky už jsem dostal v komentech jako za vyučenou, že jsem napsal Mansion, když oni vlastně teď oznámili, že Mansions of Madness, neboli Panství Hrůzy, bude mít vyloženě počítačovou hru. Což se vlastně jako neděje, aby deskovka dostala adaptaci, jako děje se to obráceně pořád, ale neděje se, aby z deskovky vznikla počítačová hra. Párkrát už je? Jo, ale je to fakt jasně, jako je to úplně minimum. Jasně, dneska, zítra Battletech, že jo. Nebo ty talismany, víš, asi v milionu verzí, už mám pocit. Dokonce i ale podle mě to je trošku něco jiného. Talisman je jenom port. Jako to je hry, port té deskové hry do počítačové verze, jako ale tady má být hra inspirovaná jakoby tím settingem. Prostě počítačová hra. Víš, tady zase jako jde o to, že ten setting je věc, která, jako, že jo, Arkham a konkrétně Lovecraftovy vlastně povídky, to je jako, jakoby mainstreamová, v dnešní době už vlastně žánr. A takže tam jako to není, že by se inspirovali jenom touhle konkrétní deskovkou, ale máme tady spoustu knížek, je spousta i počítačových her. Teď bude vycházet Call of Cthulhu, že jo, na konzole. Někdy snad, jo. Já nejde, tak to je oznámený teďko. Myslím, že na léto někdy. Jo. Každopádně tenhle zástupce, právě tato konkrétní hra, právě krásně ukazuje, jak se ten trh teda jako vyvíjí, jak ty deskovky tomu směřují, protože to už je druhá edice. První edice se hrála tak, že tam vlastně byl PJ, byl tam jeden hráč, který hrál proti ostatním, hrál za ty Cthulhu, za tu stranu kultistů proti ostatním hráčům, ale druhá, tato edice konkrétní, tak už se tohohle z toho hráče zbavila a nahradila ho prostě kompletně aplikací, čímž pádem se z toho stala kooperace a vlastně o všechno se stará aplikace, o ty zlouny tam. A rozhodně se vyplatí říct, že u nás vyšla recenze té deskovky. Psal jsi ty? Psal jsem ji já. A psal jsem to i v recenzi, za mě je prostě tohle zatím nejlepší použití aplikace v deskovkách. Mě je strašně zajímavý prostě fakt spojit tabletovou lomeno mobilní aplikaci jako s deskovkou. A vlastně proč ne, jako má to každý a pokud to může sloužit jako rozšíření té hratelnosti, tak je to skvělý. A znamená to, že opravdu ale potřebujete k tomu ideálně tablet, protože ten vám ukazuje vám místnosti, kam se pokládají, kde jsou jaký zajímavosti na tom plánu, s kterýma můžu interagovat a pracuju s tím pořád. To znamená, že já vidím v tabletu, na pláně vidím tam žetonek otazníku, který říká, že tady je nějaká kniha, kterou si můžu přečíst. A já v tabletu kliknu na ten otazníček a tam se mi ukáže ten text, co si přečtu, čteme si ho nahlas. Hází se tam na nějaký úspěchy kostkama, je tam samozřejmě náhoda. A já tě poprosím, jestli bys teda zapnul nějaký scénář, budeme stichá a ukážeme, že hra je dokonce česky nadabovaná, co se týče jenom úvodu teda do scénáře, pokud člověk musí číst sám, ale máme tam dubbing. Tak já tam vyberu jednoho vyšetřovatele. Tady vlastně na začátku hry si člověk vybere vyšetřovatele a ta hra mu ukáže, jaký má počáteční předměty. Teď... Jo, sorry.
Až to pustíš potom, teď jo, to tam nic není. Já myslím, že už to něco bude mluvit. Jako nemusíš tam pouštět. Počáteční předměty vlastně, které už jsou taky nastavené podle toho, jaký vyšetřovatele si člověk vybere. A díky tomu, že to není v pravidlech, není to na těch kartách, není to tam fixně, tak se tohle může měnit. V každém scénáři to může být jiný. Jo? Což je fakt taková blbost, by se chtělo říct, a přitom to pěkně jako doplňuje, mění to ty scénáře. A hlavně třeba i ty události, co ta hra hází události na základě toho, jaký jsou vlastně ve hře momentálně hrdinové, takže to u té deskovky by prostě nešlo kontrolovat tak dobře, jako prostě v té apce, která občas hodí nějakou generickou prostě pro všechny nějakou událost, všichni prostě se něčeho třeba bojí, ale někdy řekne prostě příběh, že přesně tenhle ten hrdina na něco šlápnul, zranil. Po dalším nekonečném dni plném vyptávání stěžka dosedáte do křesla ve své kanceláři. Již dva týdny vyšetřuje zmizení. Je tam prostě dubbing. A to je dobrý, jak on tenhle znám. Jo, to má nějaký, že jo, dokumenty a tak dubuje. Je to, je tam hodně textu oproti těm hrám, který jsou asi statický, tak každý ten scénář je naplněný textem a skvěle to dotváří tu atmosféru při tom hraní. To rozložení, jak si říkal, se mění, čili taky netypický ten scénář jako rehratelný a přitom furt překvapuje, protože tam jsou jiný místa, jiný věci a zároveň je to banálně řešený přes ty otazníčky, takže si člověk kliká, furt objevuje nové věci, jiný rozložení místností. Já jsem z toho jako strašně překvapený, jak fantasticky je to vymyšlené. Díky té apce je to opravdu hodně tematický. Fakt z toho textu a vidím to tam a procházím si těma místnostma a jinak obecně i ta hra sama jako o sobě hrozně krásně funguje to téma tam a objevování toho domu a naše snažení. Řeší se tam nějaká záhada a z herního hlediska je hrozně zajímavý, že vlastně když začneš ten scénář, tak ty nevíš, co máš dělat. Ty nevíš cíl, protože ty ho musíš nejdřív při tom hraní jako odhalit ten cíl. Pak se ho pokusit teda splnit. Jinak je to taky na hodně dlouho, jako 4 hodiny minimálně. Když hráli ten scénář první 4 hodiny. A každý scénář má teda i uvedenou. Dá se to saveovat. Jo. Jo, to je dá hlavní. Se to saveovat. Každopádně je dobře, že ty scénáře jsou zrovna uhratelný, protože v té základní krabici jsou jenom 4. Vy stáhnete si apku, tam jich je 13, ale to už jsou všechno jako i rozšíření. Potřebujete k tomu rozšíření, který česky nevyšly. Zatím, kdo ví. Trošku teda, já jako jsem žehral, že se mi trochu nelíbí ten koncept jako zrovna u té deskovky, za kterou dáte spoustu peněz, a ne to taky nějaká dvojka, nebo no, kolik. Tak nějak to bude. Že tam jako si máte dokoupit scénáři k té základní hře třeba za 130 korun. Jo, jsou tam asi dva, myslím, co se dají přikoupit. To se mi... Zajímavý DLCčko. Tam jsou, no, on se tak i snad jmenuje jako DLCčko. Ale jako, Jeden z lidí mi teďko psal komentář, protože já jsem to zmiňoval i v Jubcastu, tak psal, že existuje jako open source platforma Valkyria a tam jsou už od lidí udělaný scénáře nejen do Descentu, ale právě do toho panství hrůzy. No. Akorát právě pak časem ty rozšíření člověk chce, protože právě si tady jsou jenom nějaký komponenty, že jo, a s tím prostě se dá udělat pár scénářů. Že další scénáře už mají i nové místnosti, tady ty se časem prostě taky okoukají, ale to téma je prostě super tam zpracovaný. Já jsem před nějakou dobou právě, jako pro mě to potvrzení toho, že k tomu prolnutí muselo dojít, protože já jsem před nějakou dobou, když jsem hrával třeba Arkham starý nebo tak, tak jsem strašně toužil po variabilitě té hry a aby tam byly ty mystéria, které nikdo z hráčů neví a ty je objevuješ. A v nějaké podobě se to objevilo třeba ve hře Android, nemyslím Netrunner, ale v tom Androidu, té velké deskové hře, kde si nějakým způsobem měl tu síť, že jo, rozplejtal z toho, ale pak jsem zjistil, že to bylo hodně primitivní. Ale podle mě, když pak přišli alchymisti od CGE, tak jsem říkal, že to je fakt budoucnost určitýho typu hraní. A spojuje to podle mě úplně to nejlepší z obou těch světů. A to panství hrůzy je pro mě první hra, které se to povedlo úplně tak, jak jsem si to fakt vždycky přál. Přinést zážitek tajemnej, prostě detektivní do deskové hry a přitom pořád to hraje s těma lidma a je skvělý sedět u toho stolu s těma spoluhráčema a řešit to společně. Úžasný. Jako no. Vlastně pozitivní podle mě, že i ten jeden hráč není odsouzený k tomu tam být ten antagonista a tak nějak to být. Ale můžeš. Ale může, to je právě na tom fascinující, že to tam jsou několik různých drobných mechanismů, které jsou tam zpracované, takže ze začátku přátelé se můžou stát paradoxně proti své vůli antagonistama a je to tam
mně to tam přišlo strašně jako dobře implementované. No jako, já jsem právě hrál Mansion of Madness v sobotu. Hmm. V sobotu? Neděli? Hmm. Včera jsme to hráli. Včera jsme to hráli a právě tam jako když člověk tam se pracuje se zdravím a strachem a když se člověk jako až hrozně moc bojí, tak zešílí a to znamená, že si vezme kratičku šílenství a jenom on jí vidí a ví, co na ní má. Tam třeba může být, že hraje nějak jinak, nemůže třeba něco dělat už do konce hry, ale taky to může být alternativní cesta k jeho k vítězství, že prostě pořád to může být jako, že on vyhraje jakoby jenom tehdy, když se něco stane, ale neznamená to, že by třeba ostatní museli prohrát, ale zároveň tam fakt může být i to, a to se stalo právě mně. Že jsem prostě měl jenom jako vrazit někomu kudu dozad a vyhrál jsem jenom já, protože jsem obětoval prostě toho týpka jako koze z tisíce kůzlat a vyvolal jsem teda prastarýho. A jako to bylo nejrychlejší hra, to bylo za 2 hodiny. Tam to bylo jen 2 hodiny, protože prostě jsem se zbláznil a díky tomu jsem to okamžitě ukončil. Jako právě ta hra je pokaždý jiná a nikdy nevíte, kdo se jak zblázní, když se teda zblázní a co to znamená, jestli se bát nebo to. A takže nastupuje paranoia. Je to hrozná paranoia. Na druhou stranu je podle mě důležitý jako upozornit na to, že opravdu pořád je to desková hra, že v té aplikaci nejsou všechny tyhle věci. Tam jsou pořád karty, které si taháte náhodně a právě v tom je to zajímavě koncipovaný, že ta hra, vy tam nezadáváte všechny svoje akce, všechno, co si hráči lízli, jaký máte předměty u sebe. Ale ta hra řeší jenom ten globální scénář, ale pořád potřebujete kartičky, příšery a tak, to, co se v té hře děje, to, co se vám stane, můžete se vám stát, že přijdete o ruku, takže nemůžete používat některé věci a tak dále. Výborně zmáknutý. Jako, díky tomu mě tam hodně baví soubový systém, který teda standardně prostě v těchto z těch, vlastně když to řeknu, tak těch vedlejších hrách jako Eldritch Horror a Arkham Horror, je prostě, že si hodím kostkama, 5-6 je úspěch. A tady vlastně to je v podstatě stejný pravidlo, jenomže vždycky je to příběhově úplně jiný. Že ta hra prostě řekne, vypráví, teď tady na mě tohle století, vyšvihne to po mně prostě, tady kopne to, chce to po mně kopnout, já se můžu uhnout a hodím si kostkama a ne vždycky to znamená, že dám zranění podle té karty, ne vždycky to znamená, že dám zranění podle počtu úspěchů, prostě že já ani nevím, když do toho jdu, jestli ho prostě můžu zabít. Že já vím, že mám zbraň, co dává 3 zranění, ale hra si může jako zrovna usmyslet, že tou zbraní nedám ty zranění na ní, ale že jsem daleko by tím příběhovým textem jiný druh zranění prostě, že jako jsem ho buchnul sekiru a buchnul jsem ho prostě jakoby násadou, takže to dalo míň. A je tam skutečně popsaný, jako co si udělal, jo? Že si mu skočil po krku, ale a když si uspěl, tak se ti povedlo se mu dojít ještě zakousnout. A když ne, tak prostě on tě praštěl a třeba si dostal zranění ty a v novém souboji se to jako, já jsem to hral už asi 5x, to znamená, že mám odehráno fakt třeba 15 hodin a ty texty se tak moc neopakujou, jich tam fakt strašně moc. Že jako, to je taky super, protože je tam hromada textů a všechno naštěstí česky, protože číst si v angličtině Eldritch nebo Arkham Horror, to, ta angličtina tam je docela jako pekelná, to prostě je pro... Je to hodně příjemný, že to je celý český, hodně příjemný. Toho textu je tady fakt jako za ty 4 hodiny jsme přečetli takovou malou novelku. Jako když to čteš sám, tak to neutáhneš. My jsme se střídali, no. To se musí střídat, to sám neutáhneš. Velký překvapení, no. Já jsem byl ke hrám od FFG docela skeptický poslední době a musím říct, že tohleto je jako v rámci jejich stylu vydávání, ale ve všech směrech posunutý jako do pozitivna. Jak říct Fantasy Flight Games. A co jsem říkal? FFG. To je jako Czech Games Edition. A teda Fantasy Flight Games to jako beru jako top vydavatele, to mám nejradši. Jsem si říkal, že bych šlo i představit, jako, že lidi asi nemusí znát Fantasy Flight Games. To je hry, co mají, co jsou právě z Lovecraft. Velký drahý hry. Star Wars, Warhammer, prostě oni berou fakt velký licence a dělají z toho hodně dobrý hry hlavně. Oni vydali Galaktiku, ne? Battlestar Galactica. Twilight Imperium z těch velkých. Jakože. Duma dělají. Prostě Gears of War, prostě, Ono i vlastně z toho Lovecraftova prostředí má jakoby X her, který jakoby běží. Já osobně hodně hraju Arkham Horror Card Game. To bych tě tak čekal. No. Ale hodně to lidi chválí teda. No, to je to super. Tak. Tak ty si hnedka předtím si hrál, že jo, Star Wars Destiny, to že jo, taky hodní, no, oni vidí, jak si namlákat. Legacy prostě, of Dragonhold, všechno. Jako FFG tlačej, ale... ještě jsem chtěl říct, co se mi na té apce líbí, jako je, že prostě já si nemusím moc pamatovat pravidla té hry, že ta apka prostě je docela řídí, že jako se k tomu člověk po hrozně dlouhý době vrátí a prostě ta apka ho nepustí přes něco, jako kdyby jako... U nás to bylo tak, že vlastně pravidla načet jenom jeden člověk, aby nějak tak tušil, jak to funguje a ostatní pravidla nečetli.
Jo, prostě on jenom říkal nějaký special situace, ale jinak tam není moc co pravidlově jako řešit. Herně je to strašně jednoduchoučký. No, v tom mi přišla úžasná, že jo, XCOM, ten v podstatě taky deskovka ze světa XCOMu, která právě taky používá aplikaci. To ani pravidla nemá, že jo? Tam právě v pravidlech je, stáhněte si aplikaci, napsaný. A tam právě jakoby čtyři hráči a dáte, nikdy jsme to nehráli a ta apka krásně vás to provede, postupně jako vlastně hrajete tu hru a říká vám, co máte dělat dál a dál. A to mi přišlo jako nejgeniálnější. To je strašně chytrý. Jako a to je taky od Fantasy Flight Games. No. A to je právě jako, že jo, Fantasy teď jako vlastní S-modí, že jo, a to právě strašně tlačí ten digital tím, že hodně her už převedli vyloženě do digitálu, že si na tabletu můžete zahrát prostě ty vyloženě ty deskovky, ale právě to i oni vlastně teď pracují na té počítačové hře inspirované touhle s tou hrou a právě tlačí fakt ten digitál, no, jako jak se dá. No. Jinak Asmodee to je taková EA deskoherního průmyslu. Je, no, jako, je to tak. Jako jsou fakt největší. Mají hodně menších vedové. Kupují, co jde, prostě, no, jako... Já jsem cestou sem přemýšlel právě o tom srovnání toho XCOMu a Panství hrůzy, protože když vyšel XCOM, tak jsem teda z toho byl taky hodně nadšený. Ale Panství hrůzy má jednu, podle mě, naprosto velkou přednost. A to je, že nejsi limitovaný počtem hráčů. XCOM je prostě nejlepší v těch čtyřech hráčích. A u nás se to nakonec ukázalo, že to je docela limitující, že jsme se nebyli často schopní prostě sejít v tom vhodném počtu. Tady to můžeš hrát, já nevím, jak tam je 1 až 5 a dovedu si představit, že od 2 do 5 hráčů je to naprosto v pohodě. Jo, určitě. Nechceš to zkoušet v jednom? Deskoherní masturbace. Já úplně ty v těch jednohráčích nejsem jako příznivec. O tom se někdy pobavíme, ale fakt do hloubky. Na ty solitéry asi se vrhneme někdy jindy. Deskoherní masturbace. S Patrikem do hloubky. Práci uží se. No, já si dám asi home office radši. Každopádně my jsme se bavili o tom Panství hrůzy, o tom představení a toho, že ty děláš vlastně ty mobilní hry a deskové hry, tak jsme přemýšleli, že bychom mohli taky představit, jakým způsobem k tomu různému prolnutí těch počítačových her nebo těch digitálních her a těch deskovek jako dochází v současné době. A ono je tam několik takových různých proudů, že jo. Tohle to je jeden, který bych řekl, že je takový nejmladší. To znamená, že aplikace je vlastně... Desková hra používá aplikaci. No, přesně tak. Jako nutnou součást. No, je to komponenta, prostě bez toho se neobjevíte. Jo. Tady tu hru nejde hra. Prostě je třeba, když to tak řeknu, tak Disorder of Mind má taky aplikaci, ale nepotřebujete. Je to prostě tak. Pomocník, ale tady to je fakt nedílná součást. To je vlastně druhý takový případ, že to Disorder of Mind, to si dobře jako vypích, že tam začaly vznikat různý pomocný apky. To, co si pamatuju, že před nějakýma lety jste se o tom hodně bavili u počítačových her, že byly pokusy různých, jo, na mobilu máš mapu a to, co mi přijde, že nikdy úplně neprorazilo v těch počítačových hrách, že se to nikdy moc neujalo. Naštěstí ne. Tak to u těch deskových her dochází k tomu, že tam vychází nějaký bonusy, který, jo, takový vlastně updatey, jak ta deskovka už vyjde a nemůžeš s ní nic dělat. Tak taky různý drobný bonusy, soundtrack a tak dál. Taky se to tak oťukává, ještě to úplně nefunguje. My třeba v naší skupině to aktivně používáme vlastně hrajem Gloomhaven, což je taková hrdinovská, čistě deskovková hra, ale dá se hrát ve 4 jenom. A pak je apka, pomocí který, když ji máte, používáte ji, tak to můžete hrát v 5. Což je úplně úžasné. Fakt, jo. No. Ona v podstatě, ta hra je limitovaná nějakýma komponentama, jenom pro 4 hráče a ta apka substituje velmi jako jednoduše a inteligentně vlastně ty komponenty, které chybí, jako balíček jakoby na souboj a nějaký další malý věci. To je chytrý. No. Jo, to je hodně. A dokonce sám autor vlastně k tomu udělal jako dodatek pravidel, jako takový neoficiální na internet, jak to hrát ještě jako úpravu jako v pěti. Já právě mně přijde, že u deskových her je to takový, že se ještě vlastně úplně neví přesně, jak s tím pracovat, ale ta inspirace u těch deskových her funguje docela intenzivně, protože ten vývoj je dlouhodobý a přijde mi, že ty jednotlivý firmy, jednotliví tvůrci se v těch směrech pěkně jako vzájemně obohacují. Opravdu tady
I když to zní pateticky, tak to fakt tak je. A s každým rokem mi přijde, že to využití těch mobilních, hlavně těch mobilních zařízení, je v těch deskových hrách čím dál tím chytřejší a efektivnější. No. Já mám pocit, že řekněme pár let zpátky ještě, že to bylo takový, že když někdo řekl, hele, co kdybych použil nějakou apku v rámci deskové hry, tak všichni jako, to je blbost, to ty hráči nebudou chtít, že jo, hrajou deskovku, nehrajou jako hru na mobil, tak. A díky tomu právě, jako, že už nějaký hry to použili úspěšně a jako dobře se prodávají, tak už jako, když někdo přijde s tímhle nápadem, tak ne, že by mu všichni ostatní řekli, to jde někam, jako, to, to je blbost. Tak už jako, no, ok, poslucháme. A to není to jenom tím, že se jako vykrádají lidi navzájem, ale i tím, jako, že to vyšlapalo cestičku, která předtím byla zarostlá džungle. Tak to, to taky souvisí s tím, že čím dál tím víc a víc lidí vůbec jako nějaký takovýhle zařízení má, že jo. Že prostě jako, když máš telefon, tak jako většinou to není tak pohodlný ty hry prostě. A tablet prostě ještě před pár lety prostě tolik lidí nemělo, že jo. Jsou furt dostupnější a dostupnější, takže je logičtější, aby se to do těch her víc a víc dávalo, protože tím víc tu hru i prodají, že jo. Protože víc lidí si to koupí už jen proto, že vlastně mám kamarády, kterým se ta hra strašně líbí, ale fakt by si kvůli ní teď ještě pořád museli kupovat jako tablet. A to si jim nechce. Jo. Tu hru hrozně chtějí, ale nemají tablet a nechceš mít na stole notebook a hrát to a mít to na Steamu, kde mimochodem teda to je taky, že jo. Ale u téhle hry to za to stojí podle jako mě i s tím noťasem. Jako, ale není tak pohodlný, protože tam jako musíš jezdit myší, že jo, klikat na ty věci, ale tím tabletem si prostě to je takový pohodlnější, můžeš to podávat, že jo. Takže pořád co ještě to je limitovaný i tímhle s tím, že ne všichni prostě dneska ten tablet mají a kvůli jedné hře si ho nekoupí, no, takže až těch her bude prostě 10 a všechny budou takhle dobrý jako panství hrůzy, tak už třeba i ten tablet fakt bude jako za ty 2000, co se dneska dá pořídit nějaká šunka. Já teda musím říct, že ještě zajímavý aspekt je právě taky, že ta digitální platforma ti umožňuje s tou hrou pracovat dál. Je třeba Descent, což je další hra od FFG, že jo? Která vyšla ještě Fantasy Flight Games, která vyšla v té podobě i ta druhá edice, jeden hráč musí hrát pána jeskyně a druhý proti němu, ale oni dodělali apku, která funguje takhle, že odstraňuje potřebu pána jeskyně a úplně to změnilo tu hru a většina lidí, s kterýma teďko jsem se setkal, tak už to hrajou čistě kooperativně a jsou s tím naprosto spokojený a nadšený. Jo. Takže to je další věc, že mi přijde, že to zase přiblížilo ty dva světy dohromady a umožňuje s těma hrama dál pracovat, dodávat další content, že často si už možná bude docházet k tomu, že si nekoupíte jenom hru za 2 litry, ale koupíte si hru za 2 litry a další podporu na další třeba rok, dva. Jo. To je fakt úžasný. No. Protože je pravda, že vydat, to můžeš potvrdit i vydat expanzi ke hře, je často stejně obtížný jako vydat tu hru samotnou. No, klasicky vlastně v těch deskových konkrétních hrách, když jste vydali hru, tak klasický tý expanze se prodalo většinou míň jak čtvrtina, i když ta hra byla úspěšná, spíš míň. A když se pohybujeme v těch malých číslech nějakého individualství, a tak jako když třeba by prodalo pár tisíc tý svý hry, tak pak dělat rozšíření, který si koupí čtvrtina těch lidí, tak už jako není moc rentabilní. Ani aby se zaplatil jako vůbec ten výtisk třeba. Já se teď jenom ještě vzpomněl jakoby, na další, jakoby, co se jako hry jako snaží vlastně ještě jít dál než jako ty mobilní aplikace. Teď jsem se jako na to vzpomněl. Byla nedávno, asi před měsícem, před dvouma, na Kickstarteru hra Chronicles of Crime. Vlastně detektivka, která využívá tablet, ale hlavně využívá jakoby, že augmentovanou realitu. Že vyloženě v té hře jsou brýle, který si dáš prostě před obličej, před to dáš pak ten tablet. A vlastně seš ve virtuální realitě, pohybuješ se vyloženě jako v místnosti, jako seš detektiv a tam něco řešíš. A to je pár hrozně cool a z prvních ohlasů, co jsem slyšel, tak je to fakt jako boží, ale jako, že ty hry prostě že to zkoušejí, že prostě jsou různý kroky, nejenom prostě čistá aplikace, co jako něco přikazuje, ale že prostě zkoušejí i různý jiný technologie, jak to na to našroubovat, někdy se to vůbec nepovede. K té hře, co zmiňuješ, doporučuji, jestli to někoho zajímá, tak autoři v rámci té kampaně vydali print and play verzi, kluci u nás to hráli a byli to... Třeba Google Play. Nepotřebuješ, dá se to hrát normálně s mobilem, aniž by si měl ty brejle, celý ten scénář se dá odehrát a jsou z toho nadšení. Jak jsi říkal, že se to jmenuje vždycky ten... Chronicles of Crime. Jo. A teda byli z toho hodně nadšení, že to je fakt výborný. My jsme to věděli právě na
To bylo právě zaujalo, že tam lidi hráli jako deskovku, já to nehral, neznal v té době. A teď tam seděli a ty takhle jako tabletem koukali kolem sebe. A já, co to děláš? To je teda už hodně velký propojení. Tam už je těžko říct, jestli to je deskovka nebo počítačová hra, protože to je vlastně živá adventure. Nehrál jsem to, tak nevím, jak je důležitá nějaká deska jako na stole s kartama. Ne, jo? Tam jsou jenom karty v podstatě s kódama. Jo, a to jsou vlastně stopy, které ty ale reálně hledáš fakt jakoby v tom 3D prostoru těch místností. A je to prej udělaný moc hezky vizuálně, jo, že to opravdu vypadá jako počítačová hra. Tam už ale potřebuje fakt tablet, co to utáhne. No, jasně. A ještě zmíním jednu věc, co jsem si jako vzpomněl, že ještě je další zvláštní způsob, jak se tohle propojilo. A to je nemoc dobrá hra Golem Arkana. A jakože herně není dobrá, ale ten... To, s čím se tam pracuje, je docela zajímavý, protože tam máš jakoby tušku, která snímá herní prvky do aplikace. Takže vlastně ty máš takový, jako, no to je fakt jako docela velká tuška a ty jakoby, když klikneš na jakankoliv na mapu, tak ona ti to řekne, co to je za políčko, jaký má jako prostě omezení pro pohyb a klikneš na figurku, tak ti to řekne, jaký má staty. Ale tam právě byl ten problém v tom, že ty si tu desku fakt nepotřeboval. Že to všechno bylo v té apce, úplně všechno. Jakože ty si jako jenom podle apky si hýbal tím na stole, abys to viděl na stole a ne v apce. Ale nepotřeboval si prostě to na stole. Ale jinak to byl zajímavý princip jako s tou tuškou, že nikdy jsem se jinde s tím nesetkal. Kouzelné čtení. Jako jo, je to kouzelné čtení. No ještě ta hra byla dost taková jako nezajímavá, jo, třeba Warhammeru. Ona je. Špláš tady, že ty... Správně. Ne, tak to je jako podobný styl hry, že to byla jako... Jo, je to arena, ale... No a vlastně další teda trend, který docela i prorazila úspěšně právě česká společnost CG, že jo, je vydávání... Digitální deskovky. U nás, já jsem psal článek, nebo do článku o Through the Ages, což je cifka Ládi Chvátila. A já jsem byl teda hodně šokovaný, jak zábavná věc na mobil to je. No pro mě to je fakt jako nejlepší hra na mobily. Ne jako desková, ale nejlepší hra prostě, co se dá na mobilu hrát. No tak z velkých strategiích bych souhlasil, ale úplně genericky to je... Pro nás to, asi, že mi na mobilu asi ani jeden moc nehrá. Hrával jsem na mobilu, ale prostě tam nikdy nebavilo nic víc než to. Jako ten port je moc pěkný, jsou tam kampaně, to hraní přes internet. Strašně zábavný tutoriál to má. No. Tam jenom jako, co osobně, mě ta hra strašně bavila, když jsem si koupil, hrál jsem ten single player. A pak jsem se dostal k tomu multiplayeru a teď tam je několik možností, jak ta hra handluje to, že to je vlastně velká deskovka na 3-4 hodiny. A ten standardní způsob je, že ty tam odehraješ a pak čekáš, než odehraje ostatní a oni ti vyskočí notifikace, zase hraješ. A v tu chvíli to pro mě ta hra jako najednou začala strašně ztrácet jako na tom engagementu, na tom jako zábavnosti, protože jsem přesně jako odehrál ten tah a teď jsem jako se těšil, že jsem měla plánovat ten další tah a teď čekali jsme na nějakého hráče, okay, tak jsem mezi tím šel pracovat, ale za 3 hodiny odehraj další, tak co jsem tam vlastně dělal? OK, tak to je takový dost extrémní. Koneční šachy prostě. No, ale jako pro hráče deskové hry je to úplně super. A já čistě, i kdyby to měl hrát hráč ten single player jenom, tak to bych souhlasil, to mi přišlo. Já hraju jenom čistě single, no. Ale ten multiplayer to je takový jako... Multiplayer to je u stolu. A stejně tak mě bavil Galaxy Tracker, právě hlavně ta jeho kampaň právě. To si taky psal článek, ne, myslím. Na Galaxy Tracker. Nebo to jste měli vyhlášený, jako českou mobilní hru roku 2016, mám pocit. Jako to byl fakt zábavný single, jako na stole chceš, právě jak si na stole chci mulťák, protože to je hektický, a chceš to vidět s těma hráčema, ale na tom mobilu ten single tam byl výborný, to byla fakt jako hra, že jo, si lítal po vesmíru. Stavil jsi si raketku, to mi stačilo. To je tohle pekelná židla, teda to mi udělal ten Petr za trest. No, mě zajímá, jak se teď kluci dělají, že jo, primárně Codenames vlastně na mobily. Fakt, no, CG Digital právě v Brně. A tam mě hodně zajímá, jak se s tím poperou, protože já osobně jako přijím jako velký challenge, protože ta hra to jako výborná, ale je to vyloženě jako hodně, to stojí na těch principech tý nějaký party, vosti a kecání a napovídání a přes ten internet.
Tam podle mě by měli zapojit takový, jak jsou taky ty roboti, ne? Co ti podsouvají ty kapči, že to vyplňuješ na něco, tak oni takhle jako by mohli podsouvat lidem, dejte asociaci na tyhle ty slova úspěšnou, že jo? Když... Co mají společného těhle 9 obrázků? Ale každopádně, my začínáme přetejkat do televizních novin, takže už asi bychom se mohli vrhnout na dotazy, který je tu pár. A naši věrní diváci, kterých je překvapivě hodně. Ještě neodešli. Neodešli, tak můžete klást ještě otázky do chatu a já tady mám hled Okamiho dotaz, který už tady musel zdrhnout. Můžete trochu pohovořit, zdůrazňuji trochu, pohovořit o mechanikách karetní hry Dark Souls a jaká vám přijde, pokud jste jí hráli. Láká mě to, ale nemám možnost to zkusit. Dost mě bavil karetní zaklínač, nemyslí tím Gwent. No, tomu řeknu to, že... Karetní Dark Souls se už prodávají a já jako backer ostrouhám, že jo. Čekám, nemám žádnou zprávu, kdy mi to přijde, takže... To je dost lame, tady. Nevím, jak se hraje, protože ji nebo koupovat, když mám objednanou. Já nevím, jako tohle hra jde mimo mě. Karetní úplně... A karetní zaklínače, co? To je asi Gwent. No, říkáš, ne, říká, že ne Gwent, tak řeším, a nemyslíš tu deskovku? Jako pak je deskový Gwent, no. Ale ne, jako desková hra zaklínač. Mě dost bavil karetní zaklínač. Ale právě, že se ptá na karetní Dark Souls a pak zmiňuje karetní zaklínač, tak asi myslí nějaký... To bude buď nějaká novinka, anebo... To vůbec nevím, to nevím. Přesně, nebo nějaký přibalený, nějaký special edit. No počkej, on vyšel karetní Gwent. Vyšel karetní Gwent, ale to byl Gwent. To byl Gwent, jako to... Tak možná hlubší. Nevíme. Ale okamžitě, když tak to specifikují do příště a my se k tomu dostaneme. Zmínil jsi, že se do příště můžou posílat dotazy na mail? Co? No to ještě řekneme, že se můžu posílat dotazy na mail. Dobře. Se nebojí. Hele. Já se hrozně bojím. Já vím. Tak pojď perníček. Čokoládový perníček. Skvělá přezdívka. Nedávno jsem trávil dlouhé hodiny a dny vybíráním deskovky a po nekonečném martýriu jsem vybral Site. Jsem s ní naprosto spokojen a nic moc lepšího na trhu podle mě není. Máte s ní zkušenost? Máme. Máme. Dál. On by z toho rozhodbili, chlapci. Site je za mě super deskovka. Já osobně, pokud by zajímaly podobné deskovky, tak já osobně mám radši Terra Mystiku. V Terra Mystice je méně tématičnosti, ale je to víc jakoby herní. Takže záleží, jestli vyhledáváš, řekněme, téma, co v tom sajtu je, že jsou tam taky ty příběhy, že přijdeš, děláš quest s tím hrdinou a vybíráš si, jestli tam opravíš mecha nebo prodáš chleba vesničanům a tak. A Terra Mystica, ta je víc doladěná, řekněme, herním, že tam prostě stavíš takový generický domečky, hrady a přesíláš kouzla, ale to téma tam výrazně chybí. A podobně velký her ještě klidně bych propustil. Nová edice toho, který je teď Project Gaia, který říkali kluci u nás, že fakt je lepší než ten Terran. A co mě napadá z podobně velký her, teda z úplně jiného principu, tak bych doporučil Blood Rage. Je to jako... Blood Rage určitě bych doporučil. No ne, jako že z velikosti Site, pokud by ho to zajímalo. Já teda u Siteu musím vyzvednout proti té teře, je, že Site, když už máš skupinu, kde ty lidi to znají, tak ve čtyřech je to hra, která se dá opravdu dohrát do hodiny a půl. Což je jako fascinující, ale my všechny hry, které jsme hráli v poslední době, byly do hodiny a půl odehraný. Jo? Takže na to, jak je to zdánlivě obrovská hra, tak paradoxně herně se dá bez problému vytáhnout třeba v týdnu a zahrát. To teda ne, teda. To je tří hodinovka. Co na Siteu se mi strašně líbí, je to téma. Jako, že prostě mechové poprvé se té válce. To vypadá strašně to krásně. A i z těch novinek vlastně Albi teď vydávalo vlastně letající lodě do toho. To teprve vydají, rozšíření s loděma. A to vypadá taky krásně. No. Nehrál jsem teda ty Titáni nebes, se to jmenuje. Titáni nebes, ale vypadalo to moc pěkně, ty miniatury. Jedno rozšíření už vydali, že jo, to jakoby rozšířuje hru až pro 7 hráčů, dvě nový. Jo, to jsou ty další rasy. A jinak ještě taky, že teď na Kickstarteru uspěla jako počítačová hra právě z toho světa, ta vybrala asi 1,5 milionu. Iron fakt... Harvest. Jo. Hele, praštěný citron. Dobrý bok čokoládovým perníčkovi. Nemám moc zkušeností s deskovkami, ale chtěl bych zkusit nějakou RPG. Jaká hra je podle vás nejlepší pro začátek? No, PSRPG teda to nechám jiným. Já takhle osobně ze staršího soudku, možná to je až moc old school, ale já jsem úplně začínal na proroctví.
Ale se tady pozrací. To jsem teda nečekal, že zrovna tohle od tebe uslyším. A to už je stará hra, asi těžko by se i sehnala. Vládě chvátil. Ale je lepší talisman. Ta, no ano. No, tak to jako je výrazně lepší. No, je, no. Co mi přijde jako na té hře dobrý, že tam je hodně náhody a pokud moc deskovky nehraješ, tak je to velmi takový náhodný a nemusíš tam spoustu věcí počítat. Vždycky někam jdeš, zmlátíš nestůru, nestůra zmlátí tebe, vylepšíš si nějaký předměty a tak. Osobně jsem jako nenašel hru, která by kombinovala tu jednoduchost a náhodnost s tím jako RPG zážitkem. Je tady samozřejmě spoustu lepších her, ostatně tohle bylo od Vláti Chvátila, později udělal Mage Knight, který je mechanicky daleko lepší, ale je to hra prostě pro hardcore hráče. A to, kdybych měl podat tyhle dvě, tak jako já vrši prostí podat. Tak to mi bylo, že neznám. Já se teda k tomu vám můžu říct. Já ten na ten dotaz dostávám u nás jako hodně často. Protože spousta lidí má rádo fantasy a s RPGčkama obecně v deskovkách je problém, protože to jsou většinou velký heavy hry na dlouhou dobu. I to proroctví se může protáhnout na strašnou dobu. 3 hodiny, no. Mage Knight to je strašný overkill, večer, jako, no, to jako zapomeňte. Ale my vždycky lidem doporučuje Andor, který má svý, jako, svý ale je to podle mě jedna z nejlepších vstupních bran, zvlášť pro nehráče, nebo je to prostě rodinný RPGčko, do kterého se dostanete strašně rychle, ta hra se dá rozehrát během 4 hodiny. Zážitky, já tu hru mám rád a znám u nás všichni lidi, co jí hráli, tak nikdy jsem nedostal vyloženě negativní reakci. Jo, spíš to byly lidi, že si pak jí dokoupili, zahráli si ty scénáře. Říkám, má to svý problémy, ale ono popravdě většina RPG her v deskové podobě má spoustu problémů. A jinak já musím znovu jako říct, ta EUTY je v mnoha směrech dolaďuje ty systémy skvělým způsobem. Tam je hrozně jednoduchý levelování, na rozdíl od Mage Knightu, kde čekáte 2 hodiny, abyste vylevelovali jednu kartu a pak 2 hodiny, abyste ji použili, tak tady během pár minut jste schopni nabrat zkušenosti, kupovat nové věci a tak dál. Takže za mě Andor EUTY. Celou štítu potvrzuje, že mu Andor hodně sednul. Dík. Tak jsi říkal, že se jmenuje? Celouš. Perfektní, jsi můj kámoš. Přesně. City 7 se ptá, vím, že byla recenze na Games i ve Fight Clubu a rozebíral se to, ale chtěl bych se ještě poslechnout si názor dnešních hostí na This War of Mine, jestli se vyplatí podle vás koupit. To je na vás, já jsem to tady říkal už jako ve třech Fight Clubech dohromady. Vychvaloval milionkrát. Já k tomu můžu říct, že ta hra je prostě těžká psychologicky, stejně jako ta počítačová, a záleží, jestli tě láká ten hutný zážitek. Jako desková hra je skvělá, zpracování podle počítačové hry do deskové podoby špičkový, a je to přesně to, co to má být. Je to prostě těžká, depresivní hra. Chceš to, tak si kup, tam není z deskového hlediska co řešit. Jestli ti to neláká, může se ti stát, že prostě to nebudeš chtít hrát, protože ti bude nepříjemný jako ten zážitek prožívat. No, takže více k tomu říct nedá. Deskově, mechanismama, super. Já jsem se k ní nedostal, respektive mimo čtení pravidel. Bys měl. Není čas. Moc deskovek a počítačový. Jednou nedám Gloomhavena, prostě dáte This War of Mine. A Gloomhaven jsem si rád často. Vutona se ptá, deskofobii dnes silně sepsuly na Rising Sun? Ne, v deskofobii, že dnes silně sepsuly Rising Sun, co na něj vyříkáte vy? Já čekám, až se mi dostane teda česká verze do ruky, tak ještě jsem neměl zkušenost. Já jsem tak ještě jako neodehrál. Tak to asi řekni ty. Mně se Rising Sun líbí, já jsem úplně odříznul Blood Rage po obrovském počátečním nadšení, tak jsem tu hru úplně přestal hrát. Tam máme kámoše, který mu to fakt jde. A tomu se povedlo mi naprosto znechutit. Nemyslím to jako negativně, ale ta hra má podle mě svý jako velký jako faily. Prostě ten Blood Rage, kde se to dá snadno rozbít, a Rising Sun jsme hráli zatím 2x a jsme z ní, jako přijde nám to jako Blood Rage trošku 2.0. Jo, je to delší hra, má to trošku jiný rytmus, není to úplně to samý, ale nám se to prostě líbí, no.
Já nevím, jako co tomu vytýkali, možná, že to, co tomu vytýkali, že bych s tím třeba i souhlasil. Já to můžu vytknout znovu jenom to, že je to zase další area control, který mi prostě nejdou, ale na rozdíl od Blood Rage, kde mě to jako totálně iritovalo, tak jsem zažil třeba v Rising Sunu, že se hra zvrátila brutálně třeba až v tom posledním jako věku, nebo jak se tomu říká, což mi přijde, že Blood Rage, když ti ujede vlak, tak už se většinou nerozjedeš. No. Já teda osobně, mě vždycky tyhle hry baví vyzkoušet, ale s opakovaným hraní. Jak jsem sice zastáncem moderních her a nový je většinou lepší, tak mě z podobnej her daleko nejvíc baví Duna, respektive Fantasy Flight, dala reprint Rex, Last Days of Imperium. Takže Duna, desková Duna. Desková Duna, je to asi 32 let stará hra právě. Avalon Hillu, no. No a Fantasy Flight Games to reprintnul s jiným tématem, protože neměl práva na ten svět. A je to jako Rex, Last Days of the Empire. To je taky docela starý. To je taky starý pár, x let. A to je za mě jako z těchto stylů her jako ten top. A samozřejmě jako ta stará Duna, co mám, jako ta tematická, to je podstatně lepší. Jenže stará Duna je zase, to je přesně ono, že jo, stará Duna měla herní dobu, prostě se to mohlo protáhnout i třeba na 6 hodin, jako, kdežto ten Rising Sun jako a Blood Rage se většinou bez problémů vejde do 2-3 hodin. Z toho jsou ty hry určitě jakoby moderně doladěný. U té Duny tam je dobrý hrát, řekněme, s nějakýma eratama pravidel a úpravama. Ale to asi nezabíhejme do detailů. Ale za mě Rising Sun je jako, já jsem od toho nic moc nečekal a objednával jsem to kvůli japonskému tématu a říkal jsem si, když to bude kokotina s prominutím, tak si ty nádherné figurky, které jsou tam úplně boží, dám do poličky, protože tam jsou fakt fantastický mytologický postavy a bohové z Japonska, ale musím říct, že jsme to takhle nerozdělali, máme tam tu hru a už se fakt na to, jak je to relativně velký a dá to práci připravit a rozehrát, tak se to vytáhlo už několikrát. Jo. A na to, že těch her, co máme jako velkých nahraní je tolik, tak si myslím, že to dokládá, že to není jako špatná věc. No. Někdy zahraje s Petrem ze Zechofobie, třeba ho přesvědčíš. OK. To je challenge. Diskoherní výzva. Hele, Rocket Juice se ptá, jak se stavíte ke hrám jako například Exploding Kittens, berete to jako casual deskovku, nebo je to něco úplně jiného? Tak je to casual karetní hra. A je to přesně, jak jsme se bavili o těch fillerech. Ta hra mechanicky jako není moc zajímavá, je to skoro takový prší, ale tematicky je to sranda. A jako, já si myslím, že takovéhle hry jsou dobrý v tom, že když máte jednu takovouhle hru a jedete přes někam vlakem nebo mezi velkýma hrama, tak to pobaví. Nebo prostě jste v hospodě a chcete vytáhnout něco malého. A v tomhle směru ty Explore Kittens jsou fajn, ale osobně bych se radši zahrál prší asi. Já nevím, já Exploding Kitten nemám. Jako mi se líbí ty obrázky. Jako, no. Obrázky jsou vtipný. Jako někdy je důležitý upozornit, že není vždycky nutný, aby ta hra byla nejlepší, ale pokud vám sedne daný téma nebo daný ilustrace, tak to může udělat v té skupině taky strašně moc. Ano. Jo. A já tu mám poslední dotaz od Vortexe.cz a na ní si můžu odpovědět sám heč. Mám doma knížku jménem krále, hází se tam kostkou a podle toho se otáčí stránky a čte příběh. Je strašně stará. Vychází dneska podobné knížky. Já jsem měl jménem krále, koupoval jsem to, bylo tak 11-12. A ještě je to někde doma. A byl to můj první gamebook, který jsem kdy hrál. A byl to, jako tím dnešní to bylo strašně primitivní, ale bylo to strašně super. No a jinak, jako jasně, říká se tomu gamebooky a ty knížky vycházejí doteď a je to takový oslý můstek na to, co mi ukazoval dneska Patrik. No to asi možná nějaká poslední věc, co můžeš Jo, máme tady knížka Captive. Je to teda gamebook, takže tady prostě máme nějaký charakter, co prostě má nějaký staty. Ale jak si můžete všimnout, je to komiks. Co jako, tím je to trošku jako jiný, že vyloženě tam není žádný čtení vesměs, člověk prochází obrázky a i v těch obrázcích právě hledá čísla. Jakoby prostě vloženě vidím dveře, na nich je číslo jako dveří, tak tam se prostě přesunu na tu stránku. A vlastně není jediná, je jich hrozně moc, ale momentálně ještě teď běží na Kickstarteru kampaň.
na tuhle tu knížku Captive vyloženě a na další čtyři je tam Sherlock Holmes, Loup Garou, nějaký western a ještě něco. Ještě tam něco s Bohama, myslím, no to je. No prostě takhle pět knížek, všechno jsou to gamebooky, každá ale staví docela na jiných principech, má jiný pravidla, některých se dělá i něco víc, tam se snad si říkal, buduje nějaký město. V tom westernu jsem pochopil, že tam nějak buduješ městečko. Tam se fakt dělá ještě i něco víc. A ta kampaň teda běží do, myslím, že zítra, takže kdyby vás to zaujalo, tak jmenuje se to, dneska je pondělí. No je to myslím, že do úterý, je to tady, jmenuje se to... Graphic Novel Adventure. Tam mi chybí písmenko. Graphic Novel Adventures, najde to takhle na Kickstarteru, ještě to stihnete backnout, všech 5 se dá koupit, myslím, že za nějakých $75 plus nějaký malý poštovný docela. Ale co je úplně nejdůležitější, tak minimálně tohle z toho Captive vyjde česky, oznámili to Rexery, že to překládají. A s tím i řekli, že určitě vyjde i nějaký další z této série, ale ještě neřekli, který minimálně, ale Captive prostě vyjde česky, takže zase můžete přihlédnout k tomu, jestli teda má smysl teď investovat do Kickstarteru, když to bude i na českém trhu česky, ale není tam vůbec těžká angličtina, je tam pár prostě bublinek. A zrovna ten Captive, to je takový trošku Cthulhu příběh, tam jsou právě nějaký kultisti. A má to několik zakončení, ke kterým se dostanete, můžete to prohrát, můžete to vyhrát, může to být tak nějak napůl. A ano, to jsem takhle dostal obrázek od autora. Já teda musím říct, že to, že když to vyznámili Rexery, tak mě to nechalo docela chladný, protože já jsem nikdy gamebookům jako nepřišel na chuť. Jen tak stojím, ale z toho, co teda tady říkáš, to musím, a i teda v obrázku je, a to je spíš jako detektivní takový příběh. Je to, tam myslím, že hledáš žádný levelování hrdiny a čarování holí s krystalem a tak. Jako. Tadhle stav vyloženě tam hledáš svoji dceru a je to na čas, že jakoby ne fyzicky, fakt jako čas, ale někdy, když se něco koukneš, tak ti to ubere čas, že jsi tam vles a neměl jsi tam vlastně líst třeba. Je to samozřejmě i docela znovu hratelný. Blue teda. Orange, jo, to dělo. Bylo to Blue Orange, ale teďko na tom Kickstarteru to je od někoho jiného, vždycky zapomenu to jeho jméno. Tak. Ale to je strašně zajímavé. To teda je až jsem čuměl, jak se ty gamebooky vyvíjí. Já jsem odehrál spoustu Lone Wolfa a Fighting Fantasy. A ještě byly nějaký takový, to byly dost stračkový. Hlavně jako těch pět, jak je na Kickstarteru, tak jsou každá úplně jako i jiná, právě graficky. Je to od jiných autorů, jiný styly, absolutně. Třeba ten Sherlock Holmes je takový trochu karikaturový. Ten western zase je hodně dělaný do té hnědý barvy třeba, že aby to bylo westernový. A teda musím říct, že když tak na to koukám, tak je v tom podle mě úplně stejný posun, jako došlo třeba k deskových hrách. Že ještě před jako nějakou dobou, myslím třeba 20, 25 let, byly ty deskové hry jako vnímané a možná i určené spíš pro geeky, že jo, a pro děti. Jo. A paradoxně těch her, které teď vychází pro děti, je relativně malý minimum. Jeden čas v Čechách nevycházely skoro žádný, až na totální kraviny. A tohle mi přijde úplně stejný posun. Jo. Dřív jsem vnímal gamebook jenom jako nějakou teenagerovskou zábavu pro malého Aleše, který si kupoval Fighting Fantasy a tak. A teďko... Kamaráde, já jsem vedle toho hrál na polích Pelenoru a Měč i Mágia, protože tady byla akorát polská verze a tam jsem měl 4 rozšíření k tomu. Ale tohle to je evidentně cílený na úplně jiný publikum, že jo? To je prostě normálně to vypadá jako dospělý francouzský bede, že jo, který taky vůbec nemají jako s dětským komiksem nic společného. Hele, Rkidžu se ještě ptá, kdy to vyjde česky? Jo, oni neřekli termín, jestli se nepletu. Ale je to jako podle mě fakt jako super, protože... A já myslím, že se budou snažit na letošek určitě do Vánoc, určitě se budou snažit. Ale je fakt jako super, že se do toho pustili, protože prostě to není deskovka, že? A to jako ty český vydavatelství prostě nevydávají tyhle ty věci, když pomenu teda kouzelný čtení třeba. A Walking Wet se ještě říká, jestli to není krátký, když je ten komik. Je to krátký. Je? Jako dohraješ to fakt jako za, já nevím, hodinku, dvě max, jako... Si jako přečteš jako, mně se to na poprvé nepovedlo, tak jsem to rozehrál znova, že jo, abych to dohrál jako prostě na konec, který mi bude vyhovovat. Že se nechci nechat tam zabít kultistama, ale chci zachránit svoji dcerku, že jo. Takže jako, jo. Každopádně, co nebylo krátký, byl náš první. Jo, board game krásně bab. Úplně. A to nikdo nečekal, že to bude krátký. Ale takhle, máme to jednou měsíčně, tak si to můžeme dovolit. Jo, jako pro nás je to pořád testovací formát a určitě nám posílejte reakce. Mailu jste byl, jsem zeptal. V mailu to je něco, co bychom ještě chtěli zpracovat, ale všem jsme říkali o těch dětských hrách, nebo hrách pro děti.
To tady asi by bylo na dalších 20 No někdo psal info o dětských, my jsme si to poznamenali, jo, a spíš to bereme jako téma do budoucna. No. Ne vždycky jako na všechno budeme odpovídat, ale rozhodně si to poznamenáváme a sbíráme témata. Jako jsme hardcore hráči, ale to neznamená, že bychom tady vůbec neprobírali dětský hry. Vyspějí dneska Memoir třeba, že jo. Prostě zajímají nás a ty hry jsou dobrý i pro dospělí. Hodně často jsou fakt dobrý pro dospělí, jako i samotný dospělí, nejenom s dětma. Takže určitě se jim budeme věnovat a nejenom jako jedním tématem, ale prostě v těch dílech, když budou novinky, prostě tak to uslyšíte. Ono jich teda tolik vychází. Což je i teda pobídka, abyste posílali dotazy na podcast@games.cz. My si je tam vyfiltrujeme, naše... Máte na to měsíc, takže... Máte na to měsíc, takže jako... my se tam toho pozbírá hodně, tak my to budeme řešit klidně hodinu. A určitě nám posílejte i feedback, tedy zpětnou vazbu, hezky česky, jak se vám to líbilo, co byste vylepšili, protože se s tím budeme snažit pracovat. I ten formát, že jo, není úplně nutně finální, prostě nějakým způsobem jsme si řekli, jak by to mohlo vypadat, ale i dnes jsme měli připravené nějaké věci, které se nestihly, takže nám, když nám napíšete názory, tak to strašně pomáhá. Tak. Teda jako hezký názory, jo, a pochvalný. Ale to nemůžeš takhle říkat. Proč? Nestihli jsme toho dost. Tak ještě ukažte se sem přitah. On to letíš přitah Patrik spoustu a teď je mu to líto. Jo, tak my se takhle zastavíme prostě těma hradbama. To jsi neměl říkat, že žádná reklama to není. Každopádně já vám strašně děkuju. Děkuju Honzovi, že přišel. Díky Alešovi, že přijel z Plzně. Nemáš zač, Aleši. Dík. Pojedeš taky do Plzně? Pojedeme spolu zpátky. Oh. Tak jo. Zahnete si salmona, teda toho jako... Ne, já si nebudu hrát žádnýho candáta. Můžu si s tebou pocandát. Ne, nemůžeš si se pocandát. Díky Patrikovi a díky vám za pozornost. Je vás tu fakt hodně, to jsem nečekal. Díky za super dotazy. Díky za dotazy. Jo, to bylo příjemné. A uvidíme se za měsíc snad. Ahoj. Čau.